vždyť člověk se narodí a umře a napadá mě, že v dalším životě se narodí v něco jiného. Když pomyslím na konec života, napadne mě, že doufám, aby tady po mně něco zůstalo, třeba rodina nebo něco, a trochu se bojím, že po smrti zůstanu sám. Každý člověk se narodí a každý člověk umře. Když pomyslím na konec života, tak mě napadá, že to je možná nějaká další cesta. A furt tak nějak doufám, že ty negativní věci se odehrávají jenom tím pozůstalým, tím furt živým, jako té rodině a tak, že ta smrt vlastně není nic jako negativního, nebo furt v to doufám. Také doufám a vítám vás na dnešní besedě v Biu oko. Je to pro mě čest, stejně jako je pro mě čest a radost, že můžu vést Cestu domů, organizaci, která není jen domácí hospic, ale věnuje se i tomu, aby se měnil k lepšímu způsob, jakým se v Česku umírá, a dělá to nejen skrze služby pro pacienty a jejich blízké, ale taky skrz osvětu, vzdělávání, weby, sociální sítě a řadu dalších věcí. Je smrt školou povinná? Když jsme tuhle otázku v roce 2021 sformulovali, tak jsme nevěděli s mými kolegy, že se stane nejenom názvem, titulem výzkumu veřejného mínění, který jsme v tom roce zadali agentuře STEMMARK, abychom zjistili, jak se o lidské konečnosti přemýšlí a mluví v prostředí nejen škol, ale hlavně v prostředí škol a také mezi rodiči, co si o tom myslí učitelé a co rodiče. Ale vlastně tahle otázka se potom stala taky názvem dvouletého projektu, který podpořila nadace Open Society Fund, a stala se i názvem publikace, kterou dneska tady uvádíme, kterou jste dostali a o které bude ještě v průběhu toho podvečera řeč. Ten dvouletý projekt, který teď koncem března formálně končí, jak jsem říkala, podpořila nadace Open Society Fund, bylo to v rámci programu Active Citizens Fund. Jehož cílem je podpora občanské společnosti a posílení kapacit neziskových organizací. A ten program je financován z fondů Evropského hospodářského prostoru a Norska. V rámci toho projektu vznikl lektorský tým a nabídli jsme 300 účastníků z více než 100 škol kurzy a webináře. Vydali jsme tu již zmíněnou publikaci, vytvořili jsme tematický e-learning a mohli jsme vás pozvat na dnešní setkání, kterým ten projekt završujeme. Chtěla bych na tomhle místě poděkovat starostovi Prahy 7 Janu Čižinskému, který převzal nad tou dnešní besedou záštitu. Děkuji. Chci poděkovat taky všem, kdo ten dnešní program připravili a jsou tu dnes s námi, moderátorovi Danielu Pražákovi, který stojí vedle mě. Třem ženám, které přijdou za chvíli a přijali naše pozvání mít hosty té besedy a budou s vámi debatovat. Je to Tereza Gafna-Váňová z Lauderových škol, Sylvie Strety, která vede poradnu Wigwam, a moje kolegyně Martina Tesařová, která vede odlehčovací služby v Cestě domů, ale zároveň patří do toho lektorského již zmíněného týmu. A děkuju taky Biu oko, které nám opakovaně vychází vstříc a umožňuje nám, abychom tohle nebo i podobná další setkání mohli tady konat. Díky. Díky té finanční podpoře OSF jsme mohli nabídnout zdarma zájemcům vzdělávání tu publikaci a taky účast na dnešní besedě. To je skvělé. Ale hlavně, jak doufám, se nám díky tomu projektu podařilo posunout to téma smrti a umírání o kousek dál, přinejmenším získat víc pedagogů i rodičů pro myšlenku, že se toho tématu nemusí bát a nějak je ujistit o tom, že otevřeností se téměř nikdy nic nepokazí, a naopak.
ten výzkum i naše každodenní zkušenosti, které určitě řada z vás potvrdí, ty potvrzují, že děti se vyrovnávají s těžkostmi po svém, vlastně přirozeně, tak, jak k ním přicházejí. A potřebují v uvozovkách jenom mít poblíž svoje dospělé, kteří těm jejich otázkám neuhýbají, nebojí se jich a tím svým odpovídáním nebo hledáním odpovědí jim dávají jistotu, že na tíhy tohohle světa nejsou sami. Jestli k tomuhle ten projekt přispěl, a já v to doufám, tak chci vlastně poděkovat všem, kdo byli nejen u něj, ale i vám, kteří jste přišli a to téma vás zajímá a vlastně každému, kdo se o tom, že k životu patří radosti i smutky, začátky i konce, nebojí přemýšlet a mluvit, nejen sám se sebou, nejen s dospělými, ale taky s dětmi. Přeju vám hezký večer. A díky za takové krásné úvodní slovo paní Šormové, ředitelce Cesty domů. Kromě toho taky za to, že mi ulehčila můj první úkol a představila mě i panelistky. Nicméně ještě jednou, já jsem Dan Pražák, učitel na blízké základní škole Štrosmajerov náměstí a se mnou tu dnes je Sylvie Strety z poradny pro pozůstalé Wigwam. Přijměte místo, kde chcete. Martina Tesařová z Cesty domů. A Tereza Gafna Váňová z Lauderových škol. Zároveň dobrý podvečer vám všem, co tu s námi jste v sále, případně ty, co nás poslouchají ze záznamu. Výborná disciplína úvodní otázky. A pojďme se s tou úvodní otázkou podívat rovnou na konec. A co by, nebo s jakým pocitem, s čím byste vy dneska chtěli z té besedy odcházet? A když tady skončíme, jak by to mělo vypadat, abyste si řekli, povedlo se to? Tak, dobrý večer. A s čím bych chtěla z besedy odcházet? Já bych ráda odcházela s pocitem, že tady je, nevím, hrozně moc lidí, kteří se zajímají o téma konečnosti, smrti, možná i smyslu života a konce života a přemýšlejí o tom, jakým způsobem se o něm bavit s dětmi i v rámci školy a že ráda bych odcházela s tím, že si odnesou to, pro co si přišli a my jsme k tomu nějak přispěli. Sylvie Strety, díky. Martina Tesařová. To moje přání se hodně váže i na workshopy a projekt, který tady zastupuji. Mým přáním by bylo, aby na co nejvíc školách vznikaly krizové plány pro případ úmrtí žáka nebo někoho z prostředí školy. Takže to je takové poselství pro nejen učitele, ale pokud to je třeba někdo z vedení škol. A potom by mým přáním bylo, vlastně trošku navážu na Sylvii, aby co nejvíc učitelů se osmělilo to téma se svými žáky otevírat, protože ono to není jenom téma výukové, ale týká se i nás, osobností a našeho vztahu k vlastní konečnosti. Díky. Tereza Gafna-Váňová. Dobré odpoledne. Tak já, protože jsem učitelka, tak jako na začátku každé hodiny budu doufat, že nebudeme mluvit jenom my, ale že se dozvíme i něco o těch, kteří nás poslouchají a že naše setkání bude interaktivní a že se budete hodně ptát. A doufám, podobně tedy jako moje dvě kolegyně, které jsou tady na jevišti, že budeme všichni odcházet s tím, že ať už jsme tu učitelé, sociální pracovníci, možná vedoucí skauta, a že budeme vědět, že když se stane v našem okolí mezi dětmi nebo mezi kolegy to, že někdo zemře, že se nebudeme bát to téma otevřít a že dostaneme alespoň nějaké nástroje k tomu, jak takového člověka provázet a jak být s ním v těch okamžicích, které po té smrti následují. Díky za
takhle krásně zodpovězenou úvodní otázku. Rovnou tu první, která vás napadne, budou dotazy z publika. Zodpovím teď já, dotazy z publika budou. Budou ke konci. Můžete se na ně těšit. Už tady bylo řečeno, že je Smrt školou povinná, je název publikace, kterou tady máte, máme, kterou si případně můžete při odchodu vzít sebou, ale je to také název výzkumu, šetření mezi učiteli. Jestli byste ho mohla, prosím, představit. Cesta domů si v roce 2021 ke 20. výročí svého vzniku nadělila takový výzkum mezi učiteli a rodiči. Toho výzkumu se zúčastnilo více než 1000 učitelů a 1000 rodičů napříč celou republikou. Za chvilku tam možná uvidíte za mnou mapu. Opravdu jsme se snažili, ten výzkum dělala agentura Stemark a snažili jsme se zasáhnout velké, malé i ty nejmenší obce, různé typy škol a různý věk žáků. A výsledkem toho výzkumu bylo takové pro nás trochu potvrzení toho, že téma smrti, konečnosti života vnímají jak rodiče, tak jako učitelé jako důležité. Rádi by ho ve škole otvírali a zároveň si s tím vlastně nevědí moc rady. Konkrétně jenom 5% z těch dotazovaných učitelů odpovědělo, že se cítí vybaveni toto téma s žáky otevírat. Z toho výzkumu vzešlo spousta informací, některé byly trochu protichůdné. Například řada rodičů si myslí, že by téma konečnosti života mělo být zařazené do osnov. Dokonce tam jako vyšlo, že ideální proto by byla 5. třída základní školy. Ale zároveň titíž rodiče v 90% si myslí, že to téma by měli otevírat hlavně oni doma se svými dětmi. A většina z nich se na to necítí dřív, než jejich dětem bude 12 let. Takže si z toho můžeme vybrat. Jisté je, že se nikdy nezavděčíme všem. Ale to, že téma smrtelnosti se nějak týká školních dětí i učitelů, výzkum potvrdil. Díky moc. Mě tam nejvíc zaujala informace o tom, že učitelé říkají, že by se tomuhle tématu mělo věnovat školní poradenské pracoviště. A hned zatím byla informace o tom, že jako učitelé nevíme, jestli na naší škole je školní poradenské pracoviště. Rovnou něco, s čím můžeme celkem konstruktivně pracovat. A jsem rád, že se podařilo diskuzi na takto těžké téma odlehčit hned na začátku. Ještě bych vás všechny tři dámy chtěl poprosit, kdybyste krátce shrnuli, co vlastně dělají organizace, z jakých přicházíte a jak se vztahují k tématu, které tu dnes řešíme. Co byste chtěli, aby lidé tady v sále, kdyby náhodou o Wigwamu, Cestě domů a Lauderových školách vůbec nic neslyšeli, tak co by měli vědět? Můžeme jít klidně takhle. Tak jo, sedím první na ráně. Tak poradna Wigwam vznikla v roce 2016, původně z takového jako spíš nadšení a dobrovolného projektu a cílila jako na práci s pozůstalými dětmi, dospělými či rodinami. A dneska po těch x letech už to není dobrovolnické, je to profesionální prostě organizace, a služby, které poskytuje, tak když se dovoláte k nám na telefon prvního kontaktu, tak vám tam ty služby představí naše kolegyně v rámci pracovní doby tedy. A vlastně se to distribuuje potom dál. Nabízí se buď takzvaný stabilizační kontakt, což je především online forma nějaké krátkodobé a střednědobé pomoci, která je cílená na dospělé anebo adolescenty zhruba od nějakých 14-15 výš. A cílem je stabilizovat člověka tak, abych v tom pozůstalého, který prožívá nějakou dezorganizaci, tak aby se stabilizoval v tom běžném životě natolik, aby mohl nějak fungovat. Potom nabízí terapeutické služby, ať už pro práci s dětmi nebo s dospělými. A i když tam ty rodiny chodí společně, tak v rámci toho truchlení nám přijde velmi důležité vědět, že každý potřebuje jiné tempo. A že je důležité vědět, že zbytek rodiny si taky nechá pomoc, když potřebuje, ale zároveň každý jde svou cestou, svým tempem. Tedy neprobíhá to jako rodinná terapie, ale každá individuální.
A třetí, což byl do loňského roku taková jako spíš přívěsek, řekneme, tak od letošního roku už to má svůj plnohodnotný tým a to je tým lidí zaměřený na pomoc školám, to znamená, tvoří ho kolegyně, kteří pracovali v prevenci a nebo ve vedení základní mateřské školy. A vlastně je zaměřen buď na intervence, to znamená, že vyjíždí do škol v Praze, případně v nejbližších městech nebo obcích okolo středních Čech. Pokud tam dojde k úmrtí, což nejčastěji je teda úmrtí v důsledku sebevraždy, potom nabízí poradenství těm školám, to je přesně, když se dovolají ty kolegyni prvního kontaktu, tak to nepouští na terapeuty, ale přímo kolegyni, která dělá poradenství pro školy. A potom děláme spoustu osvětové činnosti, protože nám přijde nějak důležité, že téma nejenom smrti, ale obecně ztrát prostě ve školách chybí a je opomíjeno. Cesta domů, která tuto besedu pořádá, je nestátní nezisková organizace. Poskytujeme paliativní péči na území hlavního města Prahy, takže staráme se přímo o umírající a jejich rodiny. A poskytujeme nebo věnujeme se i osvětě na území celé České republiky, někdy i za její hranicí. A to jak pořádáním různých vzdělávacích kurzů, tak skrze webové portály. Máme i nakladatelství, jehož stánek jste možná zaznamenali před vstupem do kinosálu. Stánek tam bude i po ukončení besedy, kdo byste chtěli nějaké publikace. A to je asi všechno, to nejdůležitější. Tak já jsem učitelka židovské výchovy na Louderových školách. Naštěstí naše organizace nemá se smrtí nic společného. Naopak jejím účelem je podpora dalšího života židovské obce v České republice a v Praze. Ale dneska jsem tady proto, že u nás ve škole jsem pověřeným učitelem, který má na starosti případy smrti u nás ve škole. Zároveň sama jsem ovdovělý rodič a můj manžel zemřel před 6 lety v době, kdy mým dvěma dcerám bylo 6 let a 8 let, takže mám i vlastní zkušenost, jaké to je, když děti jsou ve škole v situaci, kdy jim náhle, nebo v mém případě to bylo náhle, zemře rodič. A sama jsem za těch posledních 5 let, kdy jsem proškolenou osobou, provázela u nás ve škole vlastně 2 takové závažné případy, kdy v jednom případě zemřel jedné studentce otec a v druhém případě 2 našim studentkám zemřela sestra. Díky za tohle představení, odkud vlastně přicházíte, přicházíme. Martino, já bych vás ještě poprosil, vy jste zmínila ty kurzy, kurzy cesty domů. A jak ty kurzy vypadají? A proč by se o ně třeba někdo, kdo je tady v sále, měl víc zajímat, nebo co se na nich dozví, co mu přinesou? Já představím teda kurzy, které souvisejí vysloveně tady s tím projektem. To jsou workshopy pro učitele, které jsme připravili na základě toho výzkumu. Tím, že pouhých teda 5% respondentů z řad učitelů se cítilo nějak vybaveno vést debaty se svými žáky na téma konečnosti života, tak jsme si řekli, že to, jak to můžeme podpořit, je připravit právě nějaký vzdělávací program. Takže jsme i ve spolupráci s poradnou Wigwam měli lektorský tým, který prošel takovým docela komplexním vzděláváním a nabízíme 3hodinové odpolední workshopy a pro ty, kdo by nechtěli nebo nemohli přijet do Prahy osobně, tak je nabízíme i formou webináře. A na těch workshopech pro učitele jsme šli ne úplně nějakou, bych to řekla, jako nalejvárnou vědomostní. To si může každý, kdo chce někde dostudovat, najít si zdroje. Ale šli jsme cestou prožitku. Jednak to téma konečnosti života má nejenom takovou tu kognitivní linku, jaké jsou životní funkce a co se stane, když skončí, nebo jak to vypadá, ale i linku vztahovou. Co to znamená, když přicházím o někoho, koho mám rád, nebo ho možná taky nemám rád, i to je nějaký vztah. Co to udělá se třídou, když zemře jeden ze žáků, nebo když někomu z mých kamarádů zemře rodič nebo prarodič. Takže na těch kurzech
se snažíme, aby učitelé měli možnost i nějak přemýšlet o tom, jakou mají oni zkušenost se ztrátou a co to s nimi dělá emocionálně. Aby si tam prožili i to, že když ty emoce jdou na nás vidět, tak to nemusí být špatně, že to naopak k té situaci patří a nemusí to narušit program, ale dá se naopak to možná je takové, pak jsme tam autenticky, jsme tam celostně. Ale projednávali jsme tam i nějaké modelové situace, byl to prostor pro sdílení zkušeností a doporučovali jsme různé užitečné zdroje, se kterými škola může pracovat. Jeden takový zdroj jsem si tu přinesla vytištěný sebou, brožura, která by měla být k dispozici na každé škole, elektronicky to mělo jít do schránek. Týká se to nejenom situace úmrtí, ale různé, jmenuje se to škola a neštěstí celkově, takže různé typy krizových situací, které ve škole mohou nastat. A je tam celkem takový užitečný praktický návod, na co všechno by škola měla promýšlet a co může dělat i v situaci spojené s úmrtím někoho z prostředí školy. Mně se tady už asi po třetí stalo, že jste tak skvěle odpověděli na otázku, kterou jsem chtěl položit, aspoň částečně. Nicméně, ta jedna otázka, kterou si sem přináším já, jako učitel, který se třeba v takové situaci několikrát ocitnul a vlastně pořád na ní neznám odpověď. A vy jste ji částečně nastínila, nicméně, jak se já, jako učitel, můžu na tohle téma připravit? A teď v celé té šířce toho, co to může znamenat a jak se připravit na to, když se taková věc stane ve škole. Kam si můžu předtím, než se to stane, kam si můžu sáhnout? Když teď odejdu z téhle besedy, co vlastně já můžu udělat? Tak já zkusím jako první, tak to, co můžete udělat, tak jako na prvním místě, jako pro učitele, by mi přišlo fajn, aby věděl, co je školní poradenské pracoviště. Co? Vím, kde ho máme. A zároveň by mi přišlo fajn, aby také byl zintenzivněn kontakt mezi školním metodikem prevence a ostatními pedagogy. A ač sice na rozdíl od výchovného poradce nemá nějaké velké uvolnění jako z výuky, takže je to učitel, který zároveň má během toho zvládnout být i metodikem prevence, tak je to člověk, který má vcelku dlouhé specializační studium, součástí kterého je i téma třeba ztrát a smrti. To, co druhé se dá udělat, dá se kontaktovat organizace, většinou neziskové organizace, které poskytují programy primární prevence pro školy. A to teda i mateřské, bych ráda řekla. A existují zpracované metodiky, ať už se to týká kočičí zahrady, Zipyho kamarádi, Jabluňkovi kamarádi, to jsou první asi, co mě napadají, a které obsahují i téma smrti a práci se smrtí. Zároveň moje zkušenost je taková, že i když absolvovali ti učitelé nebo metodici prevence kurz, třeba ke kočičí zahradě, tak potom, když jsem je potkala na jiném kurzu, tak mi říkali, ale tohle téma já přeskakuju. Takže spíš je to o tom, to, co říkala Martina předtím, že vlastně v těch workshopech se snaží si sáhnout na to, co je taky vlastně to, co mě tam děsí v rámci mé vlastní smrtelnosti. Dá se určitě spojit s organizacemi, ať už jako se to týká cesty domů, dá se to spojit i s Wigwamem, kdy se dají navštěvovat kurzy jedné či druhé organizace, webináře, které obě organizace dělají. My třeba na webu máme tři metodiky, které cílí jako na práci se školním kolektivem a jsou zaměřeny od ztráty opravdu až po úmrtí. Jsou spojeny s nějakým filmem, to znamená, dá se na základě té metodiky prostudovat to, co tam mohu dělat, mohu ten film k tomu právě využít, mám tam jednotlivé aktivity a je to od ztráty bezpečí po ztrátu kamaráda až jako v podobě teda odstěhování až po úmrtí. A zároveň je to, ale samozřejmě v okamžiku, kdy v té třídě nemám pozůstalého nebo někoho, kdo něco takového řeší. A teď třeba bylo podle mě období několika let, kdy ve třídě nebyl někdo, kdo by nebyl pozůstalý, protože třeba v důsledku covidu jsme měli pozůstalé prakticky ve všech třídách a školách v republice a nebylo to úplně ošetřeno systémově. K tomu se ještě rozhodně dostaneme. Doplnila byste něco?
k tomu, co můžete udělat hned, když půjdete odsaď. Já si zase přihřeju polívčičku z produkce Cesty domů. Na webových stránkách www.cestadomu.cz/pedagogové je spousta různých zdrojů. Je tam teď nově i e-learning, který vznikl k tomuto projektu. Jsou tam odkazy na různé kurzy a workshopy. Nejenom teda tady ten učitelský, co jsem popsala, je přímo z workshopu, ale teda přímo z projektu, ale potom děláme i kurz. On se jmenuje tak, že jsem si to radši tady napsala. Proč a jak mluvit s dětmi o umírání a smrti? A to je kurz, který není primárně pro pedagogy. Byl spíš zamýšlený pro terapeuty, sociální pracovníky a další, kdo pracují s pozůstalými dětmi, ale pedagogům se určitě může hodit taky. Tak já si dovolím doporučení učitele, takže nebudu mluvit odborně za žádnou organizaci. Já mám určitou výhodu v tom, že pracuji v takové středně velké komunitní škole, kde se všichni známe, nebo skoro všichni se velmi dobře známe. Většinu svých dětí znám vlastně od narození, což hodně takovýmto situacím pomáhá. A je mi jasné, že takovéhle nastavení není možné na jakékoliv škole. Ale přesto bych ráda řekla, že to, co můžeme udělat v naší škole předtím, než se cokoliv stane, ať už je to úmrtí nebo nějaká právě takováhle těžká situace, je kultivovat to školní prostředí. To znamená vytvářet takové prostředí, ono se to teda jednoduše řekne, ale vytvářet takové prostředí, kde je normální, že se o věcech mluví. To je samozřejmě běh na dlouhou trať, ale je možné to udělat, pokud víme, že to je nějaký cíl, který je pro naši školu důležitý. Když se potom v takovémhle prostředí něco stane, tak je mnohem jednodušší a aktivizovat, když máme potom teda ten krizový plán, aktivizovat ho tak, že potom opravdu účinně funguje, že mezi sebou mluvíme a že víme společně, co děláme. A taky já jsem třeba třídní učitel a pokud jste třídní učitel, tak je velmi dobré vědět, kdo je v rodinách těch vašich dětí, jestli ty rodiny třeba, když už se s nimi seznamujete, jestli už náhodou něco v té rodině není, o čem byste měli vědět. Minimálně třeba to, jestli ty rodiče jsou rozvedení, jestli se ty děti střídají mezi jednotlivými rodiči, popřípadě pokud ano, tak jaké jsou mezi nimi vztahy. A je také dobré vědět mimochodem, kteří rodiče se mezi sebou kamarádí, protože v případě, kdy se jednomu z těch rodičů něco stane, tak vy nemusíte oslovit přímo toho rodiče, ale můžete oslovit toho kamaráda. To znamená, čím lepší je vaše znalost toho prostředí, ve kterém pracujete, a čím otevřenější to prostředí je, tím je to potom jednodušší, když se nějaká takováhle situace stane. Zároveň třeba, pokud zase můžu mluvit ze své zkušenosti, je dobré, abyste věděli, kdo je ten váš učitelský tým. A z mé zkušenosti je to tak, my pracujeme ve škole, kde je zhruba 70 pedagogických pracovníků, já nesnáším ten výraz, prostě učitelů a asistentů. A každý je dobrý na něco. Někdo je dobrý v tom, že organizuje logistiku věci, někdo je zase dobrý v tom, že je empatický. A vlastně třeba v té krizové situaci, kterou jsem popisovala, kdy zemřela jedna naše bývalá studentka, která pořád má u nás ve škole sourozence, tak bylo velmi dobré vědět, na koho, kdo je v té chvíli člověk, který reaguje empaticky, ale zároveň se nehroutí. A zároveň, kdo je ten, kdo je velmi citlivý, ta situace je pro něj těžká a je dobré nezatížit ho nějakým okamžitým úkolem a naopak jako přiřadit ho někomu, kdo takový není. Zkrátka je dobré znát lidi kolem sebe. Jakmile to uděláte, tak potom, když ta situace nastane, bude to pro vás jednodušší. Můžu jenom, jak jste teď zmínila ten krizový plán, tak mi to naskočilo. Totiž to, co jako můžete udělat jako první věc, je podívat se na to, jak takové krizové plány vypadají, protože školy mají povinnost některé krizové plány mít, ale krizový plán na smrt povinný bohužel není. A dá se určitě dohledat i na webu ministerstva školství a podobně nějaké mustry. A to je třeba jedna z prvních věcí, která se dá udělat pro to, abychom šli vybaveni. Protože když je člověk připraven, tak potom není třeba zaskočen. A já bych ještě dodala tady ta publikace, kterou ukazovala Martina. U nás ve škole třeba máme uloženou ve složce, která obsahuje i ty krizové plány. A máme krizové plány, které jsem tam uložila po té, co jsem prošla ve Wigmamu tím školením pro případ úmrtí ve škole. A můžu vám říct, že vlastně jako u tohohle to bych řekla, že je jako vedle toho školení velice důležitá věc mít to někde napsané v bodech. Já konkrétně v té situaci, která u nás ve škole nastala, i když
už jsem prošla tím, že jsem provázela jiné děti v situaci, kdy jim zemřel rodič. A to jsem vlastně zapomněla na začátku říct. Poměrně pravidelně provázím jiné ovdovělé rodiče v situaci krátce po tom, co jim partner zemře. Tak vlastně v téhleté situaci, která pro mě byla specifická, byla pro mě nová, bylo pro mě velkou pomocí, že jsem mohla vlastně v noci na ten den, než jsme museli provádět tu intervenci, že jsem si mohla v klidu projít ty body, které mám sepsané, které už jsem dlouho neviděla a které naštěstí nepoužívám často, ale věděla jsem, kam mám jít a kam se můžu podívat. A zároveň jsem měla už připravenou jakoby vlastně takové krátké shrnutí, které jsem mohla poslat do WhatsAppu našich učitelů, kde jsem jako vlastně mohla hned sdílet něco, co si každý jednoduše přečetl. To znamená, když to je někde uložené, neznamená, že to musíte se potom pořád se na to koukat a pořád si tu znalost obnovovat, i když to je určitě dobré, ale je dobré vědět, kde to máte a potom jako vědět, kam se máte podívat. Děkuju moc. Když si to teď pro sebe shrnu z toho, co jsem slyšel, tak kromě toho jít na kurz cesty domů, mít uložené číslo na poradnu Wigwam, tak ve své škole, taky, že vím, kde máme školní poradenské pracoviště, tak mít vytvořený krizový plán, mít někde dobře dostupné, nazdílené ty dokumenty, které nám mohou pomoct a znát svůj tým, vědět, o koho se dalšího mohou opřít. A kdybych to měl posunout k té, mně nenapadá jiné slovo než byrokratické rovině, je tam ještě něco, co nezaznělo tady, jak se škola čistě jako organizace po stránce procesů může na tohle připravit? Co si může nastavit? Tak dostaneme se tam určitě k nějakému legislativnímu rámci, který se týká třeba i toho, jak moc informací mohu nebo nemohu sdílet. Napadá mě to možná i v souvislosti s komunitní školou, jo? Jakože někdy i ta komunita třeba obce je jako velmi důležitá, protože nějak jsme na Praze 7 a vím, že když došlo k nějakému neštěstí tady zrovna v této městské části, tak ta škola měla obrovskou podporu vlastně zastupitelstva, ať už jako takovou tu morální, že tam ten zastupitel nebo prostě ta paní radní skutečně byla fyzicky, ekonomickou, prostě informační a všechno, tak vlastně přijde mi to důležité na té komunitní úrovni vlastně tohleto mít zasíťované a vlastně nebát se ptát a možná se ptát i předem, že nemusíme čekat na to, protože a myslím, že je to taková typicky česká vlastnost, že lidi vyčkávají, dokud to není nezbytně nutný, že je to trošku takový to jako, tak jako k tomu zubaře ještě k němu nemusím, ne, ještě mě nic nebolí, jako nemám to moc ráda tam chodit, tak tam jako nejdu. A potom je to vlastně jako v něčem náročnější a těžší. Takže vlastně bavit se o tom, tak jako se o tom můžeme bavit tady, protože prostě ta smrt k životu patří. A myslím si, že to je nějaký první vhled, který asi jako byrokraticky musíme změnit, je pohled prostě i legislativní, protože nikde v legislativě není ukotvena pozůstalostní práce. Ať už jako v rámci hospicové, nemocniční, péče, škol, vlastně nikde. Doplnili byste něco? Mně ještě napadá, vlastně já bych tím doplnila i to, co jsem říkala předem. Je dobré vědět, a myslím, že to je nejenom pro případ smrti, že když se stane nějaká neočekávaná událost nebo událost, která je těžká, tak je dobré obecně si nastavit, že není dobré do takovéhle situace chodit sám. Byť jsem proškolený nějaký interventista, tak nikdy nepracovat sám a vždycky, než cokoliv udělám, tak já mám takový pravidlo minimálně 3 lidi. V našem případě teda v takovýchhle situacích, kdy tohle vždycky bylo já, pan ředitel a naše školní psycholožka, po případě ještě další teda paní učitelky nebo pracovnice toho školního pedagogicko-psychologického centra. Nechodit do takových situací sám a zároveň i si nastavit, nikdy člověk není v takové situaci, že by nemohl otevřít internet a zavolat nějakou helplinku, byť by to měla být třeba linka bezpečí, kde vás potom přesměrují někam jinam. Takže než něco udělám,
říci, kdo jsou ty lidi kolem mě, poradit se s nima, poradit se potom s nějakým odborníkem a teprve potom do toho jít. A obecně potom ještě další taková, myslím, dobrá rada je, nebát se, že něco pokazím. Já si myslím, a to si myslím, že zazní teda i od mých spolupanelistek, vždycky je podle mého nejhorší neudělat nic. A to je vlastně ta největší chyba. Když uděláte nějakou chybu během toho, co už něco děláte, tak je to vždycky nějak napravitelné, ale nejhorší je neudělat nic. A to je dobrý s tím jako do toho jít. Tuším, že přesně i tohle zaznělo ve vašem rozhovoru, tady v té knížce. Mě to velmi zaujalo a je to dobré si to přečíst vlastně v každém tématu. A velmi konkrétní otázka, která se nám tu objevila. Když si představím, že třeba v neděli zemře dítě ze školy při autonehodě, co se má ve škole stát v pondělí ráno? Tak jo. V pondělí ráno je potřeba se sejít dřív, než začnou děti chodit do školy. Protože je potřeba to oznámit všem učitelům, protože ono se to nedotkne jenom té jedné pozůstalé třídy. Dost často taky tam bývají sourozenci ještě v jiných třídách. Dost často se ty děti znají různě, nebo pedagogové znají ty děti různě, takže jsou vlastně všichni v nějakým takovém módu šoku a zároveň jsou pozůstalými. Je důležité, aby to někdo ty kroky koordinoval. Děkuju za to, že jakoby měly být jako lidí více. Když si nejsem jistý, tak prostě si někam zavolám. Krizové linky fungují non-stop a nějakou základní poradenství mi určitě, anebo základní orientaci, nebo aspoň sklidnění k tomu, abych mohl řešit, mi určitě dají. To, co je tam dalšího, je, že je potřeba nakrokovat, kdo to oznámí v té třídě, pozůstalé, pokud jako došlo k úmrtí dítěte, pokud se to týká pedagoga, tak se to vlastně může taky týkat všech tříd, tak kdo to oznámí, co bude potom následovat, protože když se to v té třídě řekne, dá se předpokládat, že asi výuka tím skončila. Je potřeba mít prostě ten plán, anebo se ho aspoň v tu chvíli rychle vytvořit na následující prostě 2 hodiny. Není potřeba jako vymýšlet, co budu dělat další 3 dny, ale je důležitý jít krok po kroku. Je potřeba jako vědět, jestli budu někoho přizývat z externě, nebo to zvládneme prostě s pomocí vlastních sil. A zároveň mi přijde vždycky důležitý vědět, že v okamžiku nějakého takového neštěstí, ať je to auto, nehoda, cokoliv, tak v roli pozůstalých jsou tam všichni. Že občas je tam jako obrovský tlak na pedagogy v tom, no tak vy to musíte zvládnout a být oporou těm dětem. A s proměnutím, to je strašná blbost. Jako ten učitel jako má taky nějaké jako city, nějaké emoce, nějaké vzpomínky. A je to jako chtít po něm, teď zahoď sám sebe a buď jenom oporou. Jo, jako je potřeba jít ruku v ruce. Toho člověka to nějakým způsobem zasáhne, asi podobně jako rodiče. I rodič je schopen to svému dítěti, nebo měl by to svému dítěti oznámit z toho důvodu, že je tím nejbezpečnějším. Ale zároveň jako to neznamená, že s tím dítětem bude dál pracovat. Je potřeba mít připraveno, co řekneme těm dětem. To znamená, musíme vědět, jestli můžeme říct všechny informace, které máme, jestli ty, jako mít souhlas vlastně té pozůstalé rodiny. Je potřeba vlastně tohle všechno vytvořit ještě předtím, než ty děti do té školy přijdou. A pokud se mi vrací sourozenci, tak musím vědět, že jako, protože jsou děti, které fakt potřebují ten řád a jdou do školy prostě hned den poté a přijde mi to v pořádku, ale je potřeba, aby nešli rovnou do třídy, ale aby si s nima někdo sedl a připravil plán na jejich vstup do třídy. Protože ta třída se to nějak dozví, ta třída bude nějak reagovat nebo budou rozpačitý a nebudou reagovat nijak a vlastně to bude větší zátěž. Když jsou připraveni, co mají dělat, nemají dělat, mají se ptát, nemají se ptát, tak je to pro všechny samozřejmě jednodušší. Takže má se toho udělat docela hodně a z toho důvodu, když ten krizový plán není a není, kdo by vlastně jako takhle distribuoval, ty uděláš to, ty uděláš to, ty uděláš to, tak ho vlastně vytváří ten den ráno. A já jsem několikrát zažila, když jsem třeba, nevím, kolegyně měla dovolenou, já jsem zastupovala na tom telefonu, takže jsem to krokovala já. To znamená, že vám prostě najednou v 9 ráno zavolají, co máme dělat. My to té třídě teď musíme oznámit. Jo, a vlastně
to je to, že hasíme požár, který vůbec nemusel vzniknout. Jako už tak je to těžký a nemusí to být ještě těžší. No. Teď jsem napětě poslouchala, Silvi, jak jste původně formuloval tu otázku. I to se stává učitelům. Ta otázka byla, když se něco stane, tedy případ autonehody v neděli, co se vlastně má ve škole stát v pondělí? No, tak se jako profesionál velmi pěkně popsala ty první kroky. Já bych možná potom taky řekla, tam je byl jeden důležitý moment, který zmínila, že je důležitý znát přání rodiny v ten okamžik. Tady tohle vy jste dal v takovou extrémní situaci, kdy vlastně jako se to stane večer a vy musíte něco udělat přes noc. A tam je podle mě také velmi důležité potom, co teda ošetříme tu školu, já teďka přemýšlím, abych neopakovala to, co Silvie řekla, potom, co to všem takhle oznámíme, tak je dobrý taky vytvářet nějaký prostředí, co se s těma dětma děje potom dál. Silvie řekla, potom ta výuka je jako zrušená. Jo? Nám se třeba tohle to právě přesně stalo, že to stalo večer a v ráno jsme to museli oznámit dětem a my jsme vlastně začali ten den právě tím, že jsme jako rozdělili ty úkoly, učitelé se rozešli do tříd, mluvili s těmi dětmi. Hodně tak je asi důležité dát průchod těm dětem, nechat ty děti mluvit taky o tom, co se stalo. My jsme vlastně všichni začali tím, tak jak to máme v tom krizovém plánu, že nejdřív ty děti řekly, co vědí, jako nejdřív jsme od nich dostali, nebo vyžádali jsme, nebo prostě poprosili jsme, aby nám řekli, co oni už o tom vědí, abychom věděli, s jakými informacemi pracujeme. Pak jsme s nimi promluvili a pak jsme vlastně jim dali na výběr, jestli pokud chtějí, že mohli zůstat ve třídě. A řekli jsme, teď je chráněné prostředí v knihovně, sedí tam paní psycholožka a seděla jsem tam potom taky já. Můžete tam přijít, bude to takové tiché prostředí, kde můžete sedět a můžete sami si přemýšlet, můžete si třeba chvilku kreslit nebo psát a my jsme vám tam k dispozici, že si s vámi budeme povídat. Takže těm dětem jsme dali jako větší paletu možností, co ten den budou dělat. Zároveň jsme jim řekli, dali jsme jim určité doporučení, co mají dělat, až přijdou domů, a dali jsme jim telefonní čísla na sebe a na krizové linky, kam můžou zavolat, kdyby byli v úzkých. Takže ještě jsme jako vlastně dali ještě nějaké takové, jako vlastně v té škole jsme umožnili nějaké různé možnosti prožívání. A potom jsme vlastně kontaktovali rodiče, abychom jednak jim vyjádřili soustrast. A tady v tomhle případě právě přesně věděli jsme, která maminka je ta kamarádka, která do té rodiny jede. Tak jsme řekli, těm rodičům jsme řekli, že budeme v kontaktu s ní a zároveň, že se jim ozveme ještě další den, nebo tenkrát jsme se ještě domlouvali, myslím, že jsme řekli, ozveme se vám potom podle toho, jak se domluvíme s tou kamarádkou, abychom se domluvili dál. To znamená, dali jsme nějakou osobu, kterou jsme věděli, že je bližší než my, o které jsme řekli té rodině, že je naším kontaktem. A přislíbili jsme, že počkáme chvilku, ale že je nenecháme na holičkách. A vlastně vytvořili jsme takové prostředí, že ta rodina věděla, že je nenecháváme, jako že je necháváme teďka v té těžké situaci, takže je nebudeme rušit, ale že jsme tam připraveni, že v ten okamžik, kdy budou připraveni oni s námi mluvit, takže to nastane. Takže dali jsme jako jim nějaký takový výhled, co se bude dít dál. Protože ten člověk, to můžu říct vlastní zkušenosti, když vlastně jako se to stane a najednou je v tom velkém šoku, není moc schopný přemýšlet o tom jakoby za hranice třeba jako další hodiny. Zároveň jako hrozně unavený. Mám pocit, že vlastně jako, abych to přirovnala k tomu, že jako sedí ve větráku, že kolem mě jako prostě takový hůčení, je mu fyzicky špatně, takže je dobré vědět, že nemluvíte s člověkem, který je vlastně jako schopný nějak jako racionálně reagovat, potřebuje jednoduché informace a potřebuje vědět, že není sám. Nevím, jestli jsem to neřekla moc složitě. Mě tam na to napadlo ještě jako jedna věc, která se musí odehrát ten první den, a to je, že musí odejít e-mail rodičům všech dětí. Většinou odchází jeden e-mail rodičům pozůstalé třídy, který je podrobnější oproti e-mailu, který jde zbytku rodičů celé školy, ale je potřeba, aby rodiče vlastně byli informovaní, že u nich ve škole se tohle stalo a že jejich děti můžou prostě přijít nějak v nějakém třeba silném emočním rozpoložení nebo že to přijde večer, a dost se vyplácí v tom e-mailu, aby to obsahovalo i to, nějaké doporučení, čeho si mají rodiče všímat, co mají, co kdyby se jim nezdálo, mohou dělat, případně co
mohou dělat pro ty svoje děti nebo pro sebe. Napadá mě, i když tam někdo třeba blízký přesně není, protože prostě třeba ty rodiče se zase tak jako nepřátelí, tak potom je tím nejbližším učitel, třeba ten třídní učitel, protože mají nejbližší kontakt a ten tam je potom teda v těžké dvou roli, bych ráda řekla, a je potřeba taky se domluvit, kdo bude oporou pro toho učitele, protože teda třídní učitel to má vážně v tu chvíli těžký a tu oporu hrozně moc asi zaslouží a potřebuje. Já jsem chtěl položit úplně jinou otázku, ale teď tím vaším koncem jsem v roli třídního učitele, tohle jako řešit nemusím, nicméně bych si rád z téhle chvíle odnesl to teda, jak vlastně v tu chvíli pracovat sám se sebou, přijít si o podporu. Co dalšího? Určitě si dát čas, jako nic neuteče, to znamená, že neřešit to překotně, fakt si dát třeba těch 5 minut, kdy potřebuji si uvařit kávu, potřebuji si dát čaj nebo potřebuji si otevřít okno a dýchat z okna. Fakt propojovat jako ten fyzický kontakt a jít třeba přes tělo. Jde to mnohem s nás, vlastně i to uzemění, když pracuji se svým vlastním tělem, to znamená fakt se jako uzemnit, třeba dobře si sednout. Přijde mi hodně důležitý tam mít někoho, kdo je mi tou oporou, proto jako je důležitý jít ve dvou, ve třech. Může to být ředitel, může to být školní psycholog, může to být metodik prevence. Můžu mít taky potřebu si zavolat na krizovou linku. Existuje samozřejmě linka přímo pro učitele, pomocná, stejně tak, jako bych volila, ať už rodičovskou linku, což poskytovatelem je linka bezpečí, nebo jakékoliv jiné krizové linky. V Praze máme RIAPS v tuhle chvíli a dá se volat vlastně kamkoliv. Ale udělat něco takhle pro sebe, než do té třídy třeba přijdu. Nemít na sebe nároky, že nemůžu plakat, že mi to může být, že musím být ten silnej, protože máme trošku jako pokřivený pohled na to, že ten silný nepláče, ale ten silný je schopen si přiznat, že mu teď není dobře a něco potřebuje. To je vlastně jako v tom je mnohem větší síla. Je potřeba tam mít třeba s nějakým plánem, to znamená s konkrétníma krokama, to znamená klidně si je napsat, nemusím se spoléhat na svoji hlavu, protože jestli něco fakt nefunguje, tak nefunguje paměť krátkodobá v tu chvíli. To znamená, že co mám napsaný, mi dost zachrání život. Mít připravený krátký aktivity, který prostě můžeme dělat a nemusíme u toho jako moc přemýšlet. Děkuju. Otázka, která se objevila v těch otázkách, které jste vy poslali dopředu. A jak projevit soustrast citlivě a ohleduplně pro zlomené, uzavřené dítě? Jestli otvírat to téma, jestli počkat. Z toho, co vy jste řekla, tak vlastně víme, že lepší udělat cokoliv, než neudělat nic. Ale přesto, jak to udělat dobře? To je otázka za milion dolarů. Je to opravdu velmi těžké a hlavně je to jakoby z mé zkušenosti velmi individuální, ale to určitě teda Silva a Martina budou umět říct líp. Já bych řekla takovou zásadu, kterou vidím jakoby u těch jiných pozůstalých třeba rodičů nebo dětí, kteří říkají potom, co bylo jako pro ně těžké, tak co nedělat je nemluvit o sobě, jako neříkat, já jsem se to teďka dozvěděla a ani nevíš, jak já jsem jako z toho strašně špatná, protože ten pozůstalý vůbec nepotřebuje slyšet, že vy se cítíte špatně, on vůbec nemá jako energii na to vnímat vaše pocity. Taky bych řekla, nemusíte si myslet, že jako musíte vědět, co, naopak, co máte říct. Jo? Jako nemluvte o sobě, to je, myslím, jako docela jako dobrá rada. Můžete klidně říct, jako mně docházejí slova, pro mě je teďka těžký něco říct. To je taky úplně v pořádku. Někdy stačí jenom toho člověka, jako, nebo když toto dítě víte, že třeba u nás ve škole takovýhle vztah máme, že na děti šaháme, že jako můžete to vzít za ruku, nebo můžete ho obejmout, když jste ve školce, a můžete říct, že mi to hrozně líto a jenom jako krátce se s tím člověkem potkat. Protože to, co ten člověk potřebuje vědět, je, že vy víte, že se mu to stalo. On vlastně jako potřebuje, aspoň z mojí zkušenosti, jako to nějaké jako uznání toho, že je teďka ten pozůstalý. On potřebuje vědět, že vy to víte. Vy mu nějak jako nepomůžete tím, že mu budete něco vyprávět. On prostě ztratil rodiče nebo sourozence. To je prostě něco, co vy nemůžete jako žádným slovem napravit. On jenom potřebuje
tu vaši účast a potřebuje vědět, že jste s ním. A to se dá právě udělat vlastně velmi krátce a nemusí to být verbální. Já nemám za stolik zkušeností ze školy. Já tady jsem hlavně za ten projekt. Jenom teď, jak jste mluvila, Terezo, tak to, co se stává nám lidem, kteří pracujeme v cestě domů a naši kamarádi a blízcí to vědí, tak taky vědí, že vlastně umíme poslouchat ty jejich příběhy. A přesně jak jste říkala, že někdo dá druhému prostor, aby mu vyprávěl, co se stalo a jak on to prožíval. A to nevím, jak přesně zněla ta otázka, ale umím si představit, že i v rámci toho školního prostředí může třeba ten žák najít někoho z těch dospěláků, ke kterému má důvěru a vlastně mu to chce všechno říct a nepotřebuje od něj nějaké rady nebo něco, ale jenom potřebuje tu chvíli sdělit to, co se mu stalo a to, co on prožívá. Já děkuju, já ty vhledy mi přijdou hodně důležité a vlastně vždycky totiž to, co je nejtěžší, myslím, je ta první věta. Ta první věta, co mohu udělat a mi tam přijde důležitý vlastně si klidně dát ten čas a trošku si to sformulovat, aby to znělo tak, jak to řeknu já. Přesně někdo řekne, to je mi to líto, vím to, že ti zemřela máma, táta, brácha a mrzí mě to, že to teď zažíváš, někdo prostě řekne, to vlastně nevím, co teď říct, já jsem úplně zaskočený, ale zároveň jako tady chci pro tebe bejt. Každý použijeme a budeme volit něco jiného. A tady bych možná doplnila to, že, a já nechci teď být zlá na některý učitele, ale některý především učitele těch přírodních jako exaktních věd, ty empatie úplně vždycky tolik nemají. A tam dokonce možná, když úplně neřeknou všechno, tak to, jako, nebo neřeknou nic, jenom třeba tak smutně kouknou jako a pokejvají hlavou je možná víc, než když jako zkusej najít tu definici, protože z tý potom občas může jít mráz po zádech. Jakože je to neobratnost lidská, jo? Jako, každý to nemá jako vy. A já jenom doplním, že já jsem tu biologii vystudovala a učím. Tak já vím, ale já jsem teď měla zrovna na mysli fyzikáře třeba, jako nějaký... Pardon, jestli je tady fyzikář, ale moje zkušenost s fyzikářem je, že oni se vždycky hrozně snaží a vlastně to vlastně trpějí u toho všichni i oni sami. A takže vlastně jako nebát se, když mi ty slova jako fakt nejdou, takže to někdy můžu vyjádřit neverbálně a že to je taky vlastně jako udělat něco, ale vlastně to, co je v mých silách. A potom určitě to, co říkali kolegyně, jako poslouchat, nemluvit o sobě a možná bych k tomu i přidala vlastně nehodnotit, jak to mám já nebo jsem měl já, protože těch příběhů si ty pozůstalí fakt vyslechnou hodně, jo? Jako i toho, no to já vím, to mě, když umřel táta, tak to taky jako bylo těžký. To mě jako v tu chvíli jako pozůstalí nezajímá a tohle z toho ti pozůstalí fakt slyší hodně moc a vlastně málo kdy mají prostor to všechno říct a uvědomuji si, nebo vzpomínám se na to, že jsem kdysi četla, že jeden jeho americký kmen nějakých já nevím, jak to říct správně korektně, jako v Čechách bych řekla indiánů, ale zároveň vím, že to není úplně korektní teď, jako... Původní obyvatelé. Děkuju. Tak. Tak vlastně jako úplně běžné tam bylo to, že vlastně když někomu z nich zemřel, někdo blízký, tak celá vesnice obešla všechny členy té rodiny a nechala si to vyprávět. A to je totiž jako vlastně ta moc, nejde o toto vyprávět tolikrát, ale vlastně v té rodině není s kým o tom mluvit, protože to všichni prožili. Případně nejčastěji to dospělí sdělují těm dalším. A ty děti jako toho moc jako nemají možnost říct a oni taky by to rádi řekli. A dokonce dost těžko jako ty příbuzní snášejí to, že ty děti to vyprávějí takovou tou dětskou fascinací. Nám se stalo, jo, ono je to jako tragédie, ale oni to vyprávějí takhle, protože prostě konečně mají možnost to někomu říct. A vlastně jako to, že někdo chce poslechnout si celý ten příběh, který je vlastně jako hrozně těžký a smutný, a zvládnout u toho i třeba jako tuhletu dětskou fascinaci je vlastně strašně moc. A to je, myslím, ta citlivost, kterou když tam dáme, když tam půjdeme do toho, že možná budeme slyšet něco těžkého, ale my jsme tady proto, že my to zvládneme to slyšet, i když nám to je líto.
tak to je to citlivost, kterou můžeme udělat. Já jestli můžu, já bych si sáhla do vlastních řad. Já jsem učitelka společensko-vědních oborů a řekla bych, že my můžeme udělat taky spoustu chyb, tak aby to bylo spravedlivý. A já bych ještě ráda dodala, já jsem učitelka na církevní škole a přesto sama jsem hluboce věřící, přesto bych si nikdy nedovolila žádnému pozůstalému říct něco jako z nějaké teologické, jako z teologické oblasti. Je v nebi, je v ráji, je mu teďka dobře. A to je něco, co spoustu lidí utěší. Pokud jste třeba jakoby opravdu velmi jako blízcí, známí toho člověka a víte, že sdílíte nějakou víru, možná si to můžete dovolit, ale jinak bych to nikdy nedělala. Někdy možná slyšíte toho člověka, že sám řekne, on je teď s Pánem, třeba pokud je to křesťan. To je v pořádku, ale když mu to někdo řekne tu stejnou větu jemu, tak je, pro něho to může být hrozně bolestivý. Nedělejte to, nenabízejte žádné jako vysvětlení, teologické útěchy, fyzikálně přírodní definice. Opravdu nedělejte nic z toho. Když si budete povídat mezi sebou s nějakým jiným kolegou, tak to můžete udělat, protože třeba vám to uleví a jako v té komunikaci s tím kolegou jako bude jasný, že to ulevuje vám, ale těm pozůstalým to nikdy neříkejte. Je to opravdu velmi bolestivé a zraňující, i když si myslíte, že ne. Já na to jenom ještě navážu a když budete mluvit s tím kolegou, tak si zjistěte, že máte zavřený dveře, prosím vás. Ať to, protože zákon schválnosti fakt je takovej, že to uslyší ten, kdo to slyšet vůbec nemá. Tak to jenom to. A jinak souhlasím s tím, to jsem ráda, že jste to přinesla s tou teologickou jako vlastně přesahem, protože vlastně v té první části to kolikrát ty lidi ani nejsou schopni slyšet a nechtějí, protože se zlobí. Protože taky jako vlastně to chtěli jinak, nějak si ten život plánovali. A i když k tomu třeba jednou dospějou, tak v tuhle chvíli nepotřebují slyšet, že někomu je líp. Protože to je dobrý, ale mně je špatně. A tady někdo jako mě utěšuje, to jsou prostě keci. Teď jsem taková jako hovorná, ale takhle to jako vlastně jako je. Takže děkuju, že jste to přinesla. Teda. Díky. Jedna z nejčastějších otázek, která se objevila, vlastně by mířila spíš na začátek, ale byla kdy, případně kde, o tom s dětmi mluvit. A já si vemu na pomoc přímo citaci z té knihy Je smrt školou povinná. Z rozhovoru, ten mikrofon tady dělá divy, z rozhovoru se zakladatelkou Cesty domů, Martinou Špinkovou, která říká, každý stupeň školy má svoje. Některé otázky dětí se liší, některé jsou stejné. Dost často se děti třeba ptají, co bude po smrti. Mezi učiteli se hodně řeší, co na to odpovídat. Třeba ve školce děti tuhle otázku kladou a učitelé nevědí, jak z toho ven, protože nevědí, čemu věří rodiče. A připomenu tu původní otázku, která byla, kdy s dětmi se o smrti, teď si tam já teda to přírodovědně doplním, to preventivně, kdy se s nimi bavit. Od kdy je to dobře, kdy ještě ne. Tady zazněla, pardon, třeba ta mateřská školka. Já to uchopím ještě trochu jinak. Někteří učitelé proto mají cit a naladění a zařazují to téma tak nějak, když se to hodí prostě do běžné výuky. A z toho výzkumu mi tam zazněl jeden hezký příklad, kdy tam jedna paní učitelka zmiňuje, že se šestáky dělají nějaký jako kreslí si infrastrukturu obce a že dost často se stane, že ty děcka kromě teda školy, obchodu, nemocnice, domečku, hřiště a tak dále udělají i hřbitov a s velkou oblibou, že tam pak dělají hrobečky jednotlivým učitelům. Takže se tam spolu tomu zasmějí, ale že i to je způsob, jak nějak tu konečnost života prostě vzít v potaz bez nějakého melodramatu nebo velkého pláče. Já jsem ze Strašnic a já bych tam nakreslil krematorium. Aby ne. Já jsem pracovala 7 let ve školce a to, co mi přijde jako úplně typický, tak děti mezi nějakým 5., 4. až 6. rokem se o téma smrti začnou zajímat vcelku přirozeně. A mají k tomu otázky a my dospělí na ně většinou neodpovídáme. Proto se přestanou ptát. A myslím si, že to odpovídá taky na to, kdy přicházet vlastně s tím tématem i do školky.
A já jsem to třeba dělala tak, že někdy to bylo v rámci, že jsem si udělala pexeso na vývoj člověka a to tam bylo samozřejmě od početí až po úmrtí. A samozřejmě tam nedám tu autonehodu třeba například, ale jako úmrtí, jako když tam je obrázek starého umírajícího krále, kde kolem něj jsou ty tři princezny, tak je to prostě smrt, kterou děti znají z většiny pohádek, se kterými se potkali. Není to nic děsivého, ale můžou se doptávat a můžeme o tom mluvit, protože prostě tak to tam je. Stejně tak to někdy přijde přesně jako s pohádkama, přijde to s obdobím. My máme dušičky, nejstarší, ale svátek je Halloween. Můžeme to mít jako mezinárodně, Los Muertos. Můžeme si to pojmout jakkoliv, ale co tam jako primárně je, že vlastně je to vzpomínka a oslava života těch zemřelých. Nemusí to být vždycky trizna. Může to být v něčem i přece jako pěkný a romantický. Pamatuju si paní učitelku, která jako pravidelně v tuhle tu dobu střídali všechny ty aktivity a chodili od hřbitová až po že jo, halloweenský klasický ty a měli i ty mexický zábavy a pouštěli si jako, že jo, film Coco, myslím, tohle to hodně moc otevřel a vlastně dalo se i s těma předškolákama velmi pěkně jako mluvit nebo s těma maličkejma. Ve školním prostředí, my si to ani neuvědomujeme, ale téma rodiny je v první třídě. A kolikrát nám tam děti jdou a tu rodinu nemají úplnou. Ale vlastně jo, už jsme trošku citliví, že jako můžou být rozvedení a může to být bolavý pro ty děti. Ale co když někdo z těch rodičů nebo sourozenců zemřel? Jo? A vlastně jako my bychom měli furt jako udržovat totiž to, a to si myslím, že je v té prevenci, že známe svoje děti, ale známe svoje rodiče. Že ten trojúhelník, rodič, učitel, dítě je tou nejlepší cestou k prevenci toho, jak o tématu smrti bezpečně mluvit, jak ve škole, tak doma. S respektem k tomu, že ten učitel ví, že když by se doma něco stalo, tak mi dá, tak se to dovím. A stejně tak rodič ví, že učitel je mým parťákem a že když se mi něco stane, tak já se na něj můžu obrátit a spolehnout. A v našem zájmu je přece ten hezký život toho dítěte, i když kolikrát je okopaný prostě těžkýma situacemi a zážitkama. Tak já bych tady začala kopat za cestu domů a ráda bych, možná to víte, nejsem si jistá, jestli ty publikace jsou taky tady, ale Cesta domů má i knížky pro děti, které mluví o smrti. Buď to přímo pro případ, že někdo zemře, jedna z těch nejčastěji používaných knih je Když dinosaurům někdo zemře, ale to je knížka, která vyloženě popisuje, teda, co se stane, když jakoby najednou někdo zemře. Ale je skvělá knížka, kterou my používáme ne teda ve školce, ale klidně by se to mohlo taky do školky vzít. Ale čteme ji s dětmi na základní škole a ta se jmenuje Anna a Anička, která popisuje vlastně narození holčičky nebo malou holčičku a naopak odcházející babičku, co se děje při jejím odchodu a potom, jak si ta holčička s ní telefonuje z telefonní budky, jak ta babička potom už říká, že už si s ní zase tolik nebude telefonovat, protože už má jiný starosti a začíná se učit francouzsky. Vlastně moc hezky ukazuje jakoby tu dětskou představu o tom, co se asi s tou babičkou děje, když odchází a potom, když odejde. A ty děti vždycky velice hezky na ten příběh reagují. A oni jsou právě proto, jak jste zmiňovala, že jsou zvyklé poslouchat pohádky o tom, že starý král a zemře. Děti jsou mnohem chytřejší, než si myslíme. Jestli tady sedí učitelé, jakože tu sedí učitelé, tak to určitě sami dobře víte. My nemusíme ty děti podceňovat. Oni jsou opravdu velmi, to jsou hluboké duchovní bytosti a spoustu odpovědí mají lepší, než máme my. A jak jste se ptal, nebo jak jste zmiňoval tu otázku z publika, co máme dělat, když se nás děti ptají na umírání nebo na smrt a my nevíme, jak to mají u nich v rodině. My Židé máme takové obecné pravidlo, že dobré studenty nepoznáváme podle odpovědí, ale podle otázek a zároveň, že odpovídáme na otázky otázkou. A já velmi často, a myslím, že každý dobrý učitel nemusí být Žid a dělá to taky, na otázky dětí odpovídám otázkou taky. A i malého dítěte ve školce se můžeme zeptat, když se nás zeptá a paní učitelko, co je po smrti, jak se můžeme zeptat, a co myslíš ty? A poslechneme si, co nám to dítě řekne. A kdo učíte ve školce, tak víte, že když se zeptáte jednoho dítěte, tak vám začnou odpovídat i ostatní. A vy vlastně můžete tu odpověď, nemusíte tu odpověď mít vy, můžou ji mít ty děti a zároveň ty děti jako nemusí odcházet s jednou odpovědí. Můžou odcházet se spoustou různých možností. Takže já bych důvěřovala těm dětem. Jedna, jsme
za půlkou naší diskuze a jedna z otázek, která přišla z publika a kterou jsem si vyčervenil, protože mi přijde velmi podstatná, nejspíš míří na vás, Silvie. Zákonní zástupci nezletilého dítěte nesouhlasí s komunikací dítěte a školy o smrti, nezletilé dítě ale o to požádá. Co v tom mám v tu chvíli dělat? A můžete odpovědět kdokoliv z vás, ale vy jste mluvila o té legislativě, že ji nemáme moc dobrou. Jako tohle je hodně zapeklitá situace. Jo? A řekla bych, že každá škola má ještě nějaké interní pravidla a nějak si to jako vykládá a něco obsahuje generální souhlas, který na začátku roku nechá podepsat všechny rodiče a podobně. A zároveň prostě ty individuální konzultace se s odborníky a vlastně v okamžiku, kdy si to jeden z rodičů nepřeje ze zákonných zástupců, tak je to taky v podstatě, dalo by se to brát jako odvolání tohoto souhlasu. A jsme na velmi tenkém ledě. A to, co jako určitě udělat můžeme, je nějaké poskytnutí jednorázové konzultace, protože to jako legislativa zná. Ale v okamžiku, kdyby měla být opakovaná, tak to, co musíme udělat, je opravdu vyjednávat se zákonnými zástupci, protože oni mají právo si to nepřát. A dítě má nějaké potřeby. A jediné, jak by se to dalo potom vymoct dál, je, řekněme, soudně nebo skrze jako sociální pracovníky, ale kdo se pustí do tohohle, zvlášť třeba s pozůstalými rodiči, jako do toho se nikdo nepustí, upřímně řečeno, a vcelku chápu proč. Ale zároveň důvěřuji tomu, že když se rodičům vysvětlí, co to dítě potřebuje, třeba i ve spolupráci s tím dítětem, a ta moje zkušenost je taková, když jsme, ať už, a teď nemyslím jenom ve školce, ale ten zřizovatel měl i školu, když jsme řešili tyhle ty situace, tak většinou potom nebyla potíž, když se dobře udělal kontrakt s tím dítětem, co to vlastně potřebuje a že ten rodič na to vlastně možná nevidí. A že je vcelku pochopitelný, že on jako rodič teď má taky jiné starosti. A ať nám důvěřuje natolik, že mu s tím chceme pomoct a když tam něco pro něj bude důležitého, tak o tom bude vždycky informován, že budeme posílat nějakou taky zprávu. Třeba není to o tom, že ten školní psycholog jako vyzradí to, co s dítětem probírá, ale ten rámec toho, že prostě probíráme jako smutek nebo probíráme, jak teď fungovat ve škole, jo, nějaký takovýhle téma to je a většinou je to vyjednaný kontrakt mezi psychologem a dítětem a tahle zpráva jde rodiči, tak to je něco, co taky toho rodiče uklidní. Většinou zatím s tím, že si to rodič nepřeje, nějaká velká úzkost. Není to, že by to dítěti nechtěli pomoct, ale je to vlastně úzkost z toho, že teda někdo blízký mi zemřel a já jsem ještě neschopnej se postarat o svoje dítě. A to vlastně potřebuje ošetřit, že jo, ten rodič je zraněný. A vlastně to, co tomu nahrává, je, když se začneme vymezovat, čí je jaký právo. Ale když půjdeme na tu cestu zase toho trojúhelníku rodič, učitel, dítě, tak si dovedu představit, že většinou, nebo nezažila jsem případ, kdyby vlastně ten rodič ten souhlas jako nedal. Já bych to jenom mohla zopakovat. Já si myslím přesně, nevím, co je teda za tímhletím konkrétním dotazem, může to být spousta věcí, ale souhlasila bych se Silví, že vždycky dobré vědět, proč to ten rodič nechce, nebo vlastně tu otázku s ním citlivě otevřít, protože velmi často zatím může být nějaký strach z prozrazení třeba něčeho, může ta smrt být třeba násilná. Taky už jsem se setkala s tím, že vlastně jako často to bývá u sebe vražd, že vlastně ten rodič nechce, aby se věděli všechny detaily toho, co se stalo. A tak je potom dobré tohle, jak vlastně asi nejlépe je, když ten rodič otevře s tím člověkem, kterému v té škole nejvíce důvěřuje. Může to být právě ten třídní učitel, to je vlastně asi, jako by řekla bych, nejčastější, ale může to být i ten školní psycholog. A potom, když všichni dobře rozumíte situaci, tak se mohou potom jako v tom dalším kroku rozhodnout jinak. Ale zároveň je dobré, aby ten rodič věděl, že, nebo takhle, a tady zase, jako abych se nepouštěla na tenký led, co jako je čí právo, ale ten školní psycholog nebo to školní poradenské pracoviště je tam z toho důvodu a vlastně velice důležité pro každou školu, která to pracoviště má funkční, aby ty děti věděly, že to je místo, kam může přicházet to dítě v situaci, kdy se necítí dobře, potřebuje něco řešit, má nějaký problém. A že nepotřebuje povolení toho rodiče, aby tam šlo.
To znamená, ty děti by měly vědět, i když si to rodiče nepřejí, že jakoby samozřejmě, když si rodič něco nepřeje, je to jako velmi důležité pro to dítě to vědět, ale to dítě zároveň musí mít furt tu důvěru v to, že i když za tím rodič, i když za tím psychologem přijde, i když ví, že si to ten rodič nepřije, že si ho ten psycholog vyslechne. To znamená, v takovéhle situaci já být tím psychologem, i kdybych věděla, že si to ten rodič nepřeje, tak si toto dítě vyslechnu a přesně potom jako toho rodiče kontaktuju. Ale pořád bych jako na první místo dávala potřeby toho dítěte. No, proto je tam ten jednorázový kontakt, který to vždycky jako lze prostě i jakkoliv definovat, jako je to krizový kontakt, na který má vlastně jako dítě právo. Ale musím tam prostě zakontraktovat to, jakým způsobem potom budu, teda chceli chodit víc, co musím udělat s rodiči, aby s tím souhlasili. A přijde mi vždycky důležité to dítě vybavit. Hele, a i kdyby cokoliv nevyšlo, prostě tady máš to číslo na tu linku bezpečí. Ta je bezplatná, anonymní, dá se tam i četovat. A prostě pokud potřebuješ, aby to bylo nekontrolované, nezapomeň si to vždycky vymazat z historie, to volání. Jako fakt tam dá tuhle tu edukaci. No. Čistě teď pro sebe, jenom z toho, co jsem slyšel, když tady zazněl ten první krizový kontakt, tak to znamená, že ve chvíli, kdy za mnou to dítě přijde s tímhle, tak to ještě není chvíle, kdy to já pak musím hlásit těm rodičům, protože mě napadá konkrétní situace, kdy mě o toto dítě požádalo. A kdyby teprve to dítě chtělo chodit opakovaně, tak mám transparentně mu říct, potřebuju v tom kontaktovat rodiče. Tak je to správně. Tak si myslíme tady mezi panelisty, že to je správně. Takhle by to mělo být nastavené, zároveň je potřeba ale fakt s tím dítětem vyjednat, co těm rodičům půjde za tu informaci. A zároveň já bych teda ještě řekla, já jsem se taky ocitla v situaci, kdy mě dítě kontaktovalo s informací, kterou nechtělo, abych řekla těm rodičům. A já jsem tu informaci považovala za tak závažnou, že jsem si nebyla jistá, jestli třeba i jako z pohledu práva nejsem povinná to těm rodičům říct. A tak jsem zavolala na linku bezpečí pro pedagogy, nevím teď, jak se to přesně jmenuje, nebo linka bezpečí má prostě linku pro děti i pro pedagogy. A tam jsem se zeptala, jako, co mám teďka dělat a tam mi řekli úplně přesně, co dělat mám. To znamená, dítě jsem si vyslechla a pak přesně to, co jsem říkala na začátku, nevěděla jsem a požádala jsem o pomoc někoho, kdo to věděl. Děkuju. Natáčíme. Diskuze se děje. Já jsem říkal, že se bez pochyby stane, že se přeřeknu. Divím se, že to tak významně přišlo až teď. Jsme v březnu 2024 od vlastně roku 2020, kdy byla covidová pandemie přes ruskou agresi na Ukrajině až po prosincové události na Univerzitě Karlově, se vlastně tohle téma do našich životů z mého pohledu dostalo o dost víc. Chtěl bych se zeptat, jak se třeba váš pohled na to za ty roky posunul. Co nového to přineslo? Tak za mě se posunul minimálně v tom, že je to téma, o kterém se víc mluví. Už se před ním nezavírají dveře. A dokonce i resortně jako začínají naslouchat, ať už na ministerstvu zdravotnictví, školství či práce a sociálních věcí, že to není téma, před kterým se dá zavřít oči a že přehazovat si ho jako horký brambor úplně nepomůže. A směrem ke školství vnímám to, že si školy více a více řeknou o pomoc, ale do té prevence se jim furt moc nechce. A upřímně, myslím si, že je to i jako třeba systémem, že třeba, když jsem zmínila MPSV, tak sociální pracovníci vědí, že prostě, nebo i zdravotníci na to vzdělávání chodit prostě musí. A když nesplnějí ten počet kreditů za rok, tak tu práci jako moc dělat nemůžou, že je to nějaká jejich povinnost. Ti učitelé to takhle úplně jako nemají, takže jako jsou učitelé, kteří se hodně chtějí dovzdělávat a jsou učitelé, pro které je to prostě jako brzda, nechce se jim. A vím, že když jsme my dělali kurzy, tak nedej bože, když jsme učitelům řekli, že by tam třeba měli být v sobotu, tak to vždycky bylo zezbláznila. Jako, proč bych jako v sobotu? Jo,
doktor nebo sestřička zdravotní nebo sociální pracovník jako je zvyklý, že v sobotu jako taky bývají kurzy dokonce. Že jo? Jako, no, je to v jiném čase, je to prostě vlastně práce hodně jiná a myslím si, že ale vlastně víc a víc vidím zájem o to něco v tom změnit. Že vlastně jako, myslím si, že všechny tyhle zkušenosti totiž ty učitele postavili do situace, že nelze se tvářit, že smrt není. A dokonce víc vidím zvířátek ve školách a ve školkách. A mě to fakt jako těší, protože to je ta prevence, protože ty strašilky umírají docela rychle. A já s tím smrtí můžu pracovat bezpečně. Oni si tak intenzivní vztah ke strašilkám si nevytvořejí ty děti. Jo? A my jsme třeba ve školce měli kozy, to bylo trošku těžší. A navíc teda jako kozu nepohřbíte na zahradě. To musíte zavolat toho pána, co přijede s tím autem, s tím pytlem a je to fakt strašný. Ale to jsme nevěděli. Ale jako každopádně třeba jako tohle, co já vnímám jako obrovský pozitivní přenos do toho, že vlastně zvířata, na kterých tu smrt taky vlastně vidím v celku běžně a můžu se o ní bavit, takže to je v tom školním prostředí a to vnímám jako posun třeba. My jsme se s tím projektem i výzkumem dostali do toho období, o kterém mluvíte. Jenom si tak rozvíjím fantazii, kdybychom ten výzkum dělali teď, o 4 roky později nebo 3 roky, co by bylo jinak. To, jak na to reagujeme, na tu situaci v cestě domů, s koncem projektu nebudou končit kurzy pro učitele, v těch plánujeme pokračovat dál. A když navážu ještě na Sylvii, tak já jsem tady se rozvášnila u popisování workshopu pro učitele, ale dělali jsme i workshopy pro ředitele, které jsou spíš zaměřené právě manažersky a hlavně na to, jak si nastavit nějaký systém a připravit se ve škole dopředu na ty situace. Tak já bych taky souhlasila s tím, že to téma smrti se čím dál tím více ve společnosti otvírá. Určitě to je dobře. Také se otvírá téma, jak být na blízku pozůstalým. To je také velmi dobře, protože je to velmi důležité. A myslím, že se čím dál tím, obzvláště v souvislosti s těmi událostmi na Filozofické fakultě, otevírá téma, jak pečovat o svoje vlastní duševní zdraví i v situaci, kdy nejsem nějak přímo zasažen tou událostí, ale jenom prostě ve mně to vyvolává různé pocity a že musím s těmi pocity něco dělat. A obecně teda vlastně i v téhle souvislosti si myslím, že je hrozně důležité pro společnost vidět, že si dokážeme navzájem pomáhat a že vlastně vidíme, že lidé se jako dokáží hodně aktivizovat, když je vidět, že je potřeba jako pojmenovat zlo anebo pomoci si navzájem a tohle všechno, myslím, ukazuje na tak, jak máme ve společnosti spoustu věcí, které jsou nepříjemné, nešťastné a určitě je potřeba s nimi něco dělat. Tak tohle, myslím, ukazuje naopak na to, že jako společnost se dokážeme posouvat a učit a být jako společnost lepší. Díky za to. Já se tu dopustím takového malého reklamního okénka na tuto knížku, abych vás ještě víc přesvědčil, pokud jste si ji náhodou nevzali, případně pokud se na nás díváte ze záznamu, či nás posloucháte, tak ji najdete na stránkách Cesty domů. Je Smrt školou povinná, kde i o tomhle tématu a o všech těch tématech, o kterých jsme se tady bavili, tak je poměrně obšírně vyprávěno, ať už rozhovorovou formou nebo články. A já se přiznám, že pro mě ta knížka byla tak trochu jako zjevení, protože když jsem se před rokem ptal na Instagramu Edukočka, o co by učitelé stáli, co jinde ještě nenašli, tak téma, jak pracovat s tématem smrti, se tam objevilo docela hodně. A když jsem se pustil do rešerše, o co se můžu opřít, tak jsem tam vlastně nenašel žádný takový ideální zdroj, který bych v tu chvíli já potřeboval, ale i když to teď zní jako hodně reklamně, tak když jsem si tuhle knížku listoval a četl, tak jsem zjistil, že to je přesně ta knížka, kterou jsem já před tím rokem potřeboval mít. A úplně konkrétně je to zároveň knížka, kterou si, byť ten název, ani to téma k tomu úplně nesvádí, tak si klidně můžete přečíst před spaním a nic vám to neudělá. Já jsem si ji ještě včera před spaním četl a už ta první věta, že sice v té knížce je 200krát zmíněna slovo smrt, ale je hlavně o živých lidech. A vlastně co ta knížka
odpovídá na otázky, které by vás třeba ani nenapadly, nebo které vás napadly, ale neuměli jste je tak dobře formulovat, tak v tom je ta knížka skvělá. Pokud budete odcházet a ještě ji nemáte, tak si ji určitě při odchodu, prosím, vezměte, případně si ji najděte na internetu nebo napište do cesty domů. Já jsem s překvapením zjistil, že si ji třeba ve vyšších desítkách kusů objednala Česká školní inspekce, což vnímám jako zazněl potlesk v sále, což vnímám rozhodně jako pozitivní. Nicméně, tento velmi neumělý předěl měl být předělem, který nás dostane k otázkám z publika. Já se moc omlouvám těm z vás, kteří jste své otázky poslali a já jsem je tu nepoložil za vás. Některé mám pocit, že byly zodpovězeny i bez toho explicitního položení, ale pokud otázku máte, prosím, položte ji a já si dovolím takovou moderátorskou prosbu. Pokud při tom pokládání otázky budete stručnější, tak aby se dostalo na víc lidí, tak vám všichni budeme velmi vděční. A vy mi prosím ještě zasignalizujte, jestli chcete dolít vodu. Dobře, bavili jsme se o těch potřebách. Tak prosím. Pardon, to byla zkouška, jestli je to činné. Promiňte, já se, jak se tady rozhlížím, tak si připadám jako mezi těmi nejstaršími. A osobně se domnívám, že tady je že obecně tady ve společnosti máme chybu ve výchově. Chybu ve výchově v tom smyslu, že jeden každý z nás je motivován, jako on je ten subjekt, on je ten střed světa. To je základní chyba. Jsme součástí nějakého biologického života na planetě, máme přirozený začátek, přirozený konec. A to je potřeba říkat všem. Já vás moc poprosím, jestli máte otázku, jestli byste ji položil. Myslím si, dobře, nemám další otázku. Toto byla školicí diskuze, já jsem k tomu chtěl něco říci. Díky za ten vstup. A omlouvám se, že jsem vás tak přerušil. Jestli někdo máte nějakou další otázku, vidím vepředu zvednutou ruku, vidím vzadu, tu jsem špatně viděl, a pak jsem viděl úplně vzadu zvednutou ruku. Dobrý den, Ježíš. Já bych se chtěla zeptat paní Váňovou, jak jste povídala svůj příběh, jak se k vám obrátilo dítě s nějakým problémem a chtěla by, aby jeho dítě, teda jeho rodiče o tom nevěděli. A vy jste nevěděla, jaký máte mít s tím postup, tak jste zavolala na tu krizovou linku, ale jste neřekla, co oni vám přesně odpověděli, co jste jako musela udělat, jako jestli jste musela říct těm rodičům nebo ne. No, takhle to bylo. A vy se ptáte, jako co to bylo, nebo... Právě jako co vám na té lince řekli, jako jestli správně byste museli říct rodičům, že k vám se dítě obratilo s nějakým problémem nebo ne. Tak v tomhle tom, ano, tak teď už tomu rozumím, děkuji moc krát za tu otázku. Tak v tomhle tom konkrétním případě nešlo o, to dítě se na mě obrátilo v situaci, která nesouvisela s úmrtím. Bylo to jakoby jiná těžká situace. A já jsem tomu dítěti, protože jsem nevěděla, tak jsem mu v tom prvním kontaktu řekla, dobře, rodičům to ještě neřeklo, ale nejsem si jistá, jestli to může zůstat jenom mezi náma. Pojďme se dohodnout, že já se s někým poradím a řeknu ti, nevím, už zítra. A potom na té krizové lince mi řekli, že to je situace, o který rodič vědět musí. A tak jsme se společně, já jsem potom ještě kontaktovala naší školní psycholožku a domluvili jsme se o dalším postupu. A pak jsme si to dítě jakoby znova přišlo na to, jak jsme se domluvili, ono už je to delší dobu, už se nepamatuju ten časový odstup. A řekla jsem, že je hrozně důležitý, že se to dítě na mě obrátilo s tím problémem, že to je opravdu vážný problém a že je dobře, že to dítě s tím není samo, že mu určitě pomůžeme s řešením toho problému, ale že k tomu řešení musíme tu maminku přizvat. A domluvili jsme se přesně, v jakém režimu teda to mamince řekneme. Už si přesně nepamatuju, co to bylo, ale každopádně, co bylo důležité, bylo, že to dítě od nás přesně vědělo, co se bude dít dál. A řekli jsme, nakonec jsme se vlastně loučili s tím, že jsme byli všichni srozumění s tím, jak to dál bude. A musím říct, že vlastně v tomhletom okamžiku tomu dítěti se ulevilo, že na tu komunikaci s tím rodičem vlastně už nebude samo. Nebudu teda říkat konkrétně, o co šlo, ale vlastně docela bych to přirovnala k tomu jinému problému, který jsme tady
měli s tím, že si ten rodič nepřál, aby to dítě ve škole s tím vlastně mluvilo o té smrti. V obou dvou těchto případech za tou prozbou, aby nebylo mluveno buď to teda s dítětem nebo s jinýma dětma nebo s tím rodičem, byl velký strach. A jakmile jsme to otevřeli a dokázali jsme si říct, proč to dítě má, proč nechce, aby jsme mluvili s tou maminkou, nebo proč teda v tomto případě by nechtěli rodiče, aby se to téma otevíralo ve škole, tak jakmile bylo jasný, o co nám jde, tak už bylo mnohem jednodušší potom s tím, s kým jako se nechtělo na začátku mluvit, aby jsme s ním mluvili. A musím říct, mě jako učiteli tenkrát, já jsem se cítila vlastně najednou opravdu v úzkých, jo? Že jsem nevěděla, co mám dělat, a to, že jsem se obrátila na toho odborníka, najednou byla obrovská úleva. Protože ta paní na té krizové lince mi řekla, podívejte se, tohle je vaše povinnost, a vlastně mě to takhle vysvětlila. Ona mě tím provedla a řekla, když to tím rodičům řeknete, od toho dítěte je to volání o pomoc, je dobře, že se na vás obrátilo, a vy teďka jste právě v tom dobrém bodě, kdy můžete nastoupit cestu řešení. A mě to vlastně pomohlo jako v té hlavě si to srovnat. Vlastně není to tak, že teď jsem v problému. Naopak teďka vlastně jsme nastoupili k tomu, že tomu dítěti pomůžeme ten problém vyřešit. A opravdu v tomhle konkrétním případě nedošlo jako k úplnému vyřešení toho problému, ale rozhodně jsme ho hodně jako zmírnili. Já moc děkuju za to, že vlastně jste udělali tenhle projekt, a chtěla jsem se zeptat asi zřejmě poradny Wigwam, pokud vlastně škola nebo někdo je dál, tedy než ve Praze a středních Čechách, tak jestli existují podobné organizace, které mohou podporu školám, vlastně tu, myslím, ne online, ale offline, dát i v jiných regionech. Děkuju. Děkuju za tu otázku. My jsme k tomu přistoupili, aby to právě nebylo jenom v Praze, protože vím, že jsou města nebo jsou organizace, které to nabízí v některých konkrétních městech, a je docela fajn, že vlastně, když se na nás ta škola obrátí, tak my je většinou směřujeme nebo napojujeme, že my uděláme s nima třeba jenom ten první kroky, co, kdy, jak a kam by mohli se směřovat dál. A zároveň druhou věc, kterou jsme s tím spojili, je, že vlastně se snažíme proškolit napříč republikou. V tuhle chvíli jsme proškolili 16 lidí, byli ze 4-5 krajů, vlastně s organizací, které buď pracují v rámci primární prevence, nebo jsou z pedagogicko-psychologických poraden, a teď vlastně v květnu bude další ten kurz, takže to bude zase lepší, aby mohli na tu intervenci vyjet. To znamená, že vlastně se snažíme zasíťovat republiku tak, že vybavíme organizace, které už školy vlastně znají, a aby byli schopni přijet nejenom v rámci prevence, ale i té následné intervence. Takže snažíme se, aby to takhle šlo plošně dál. A zároveň tuším, že vy jste, Martino, říkala, že Cesta domů poskytuje tu podporu i školám a mimo Prahu. Je to tak? No, formou online webinářů úplně nikam nedojíždíme, jenom spíš mě jde hlavou, to je ještě jakoby další téma. Mluvíme tady hodně o tom, o té první fázi a nějaké akutní péči, ale pak je tady nějaké dlouhodobější provázení pozůstalých, což je něco, co třeba dělá také Cesta domů. Většina hospiců nabízí i nějakou pozůstalostní péči, když člověk má pocit, ať už učitel nebo i někdo třeba z rodičů, že by potřeboval pomoc projít tou fází truchlení. Já k tomu jenom doplním přenesenou osobní zkušenost, že v době, kdy se začala domlouvat moje moderace téhle besedy, tak se to dělo v rodině mého velmi blízkého kamaráda. Cesta domů tam pomohla a on si to, těžko říct, pochvaloval v tomhle kontextu, ale byl velmi rád za tu podporu. Já za to děkuju. Další dotaz, prosím, tamhle vzadu někde. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat na nějaké konkrétní kroky, jak pracovat s dětmi z ostatních tříd, kde nebyl třeba ten žák, který zemřel. Jaký třeba konkrétní kroky byste doporučili, nebo nějak nastínit aspoň, jak s těmi ostatními dětmi pracovat? Protože jste řekli, že i oni jsou vlastně pozůstalí, což tak vnímám z mé zkušenosti. Právě jsem měla pocit, že ta práce s nimi byla nedostatečná, tak jestli byste třeba mohli nastínit, jak se s nimi dá pracovat, co pro ně udělat. Děkuju. Tak tam mi přijde důležité mít to nakrokovaný od toho
oznámení toho, že se něco stalo, že někdo, třeba jejich spolužák, který zemřel, i když byl z jiné třídy, zároveň mít jasně pojmenováno, jestli můžeme nebo nemůžeme sdělit, co se stalo, protože třeba právě, jak jsme říkali, v případě sebevraždy úplně ne vždycky si to ti rodiče přejí. Zároveň jako je pravda ta, že zvlášť v době dnešních médií je to tak, že ty děti dřív nebo později, spíš dřív než později, se to dozví. A zároveň tam platí to, že musíme nechat nějaký prostor na to, aby vstřebali tu informaci, a prostor taky na to, jak kdy se můžou ptát, protože taky dost často se třeba ani nemusí ptát, dost často jim tato informace, že někdo z jejich školy zemřel, stačí, a zároveň vidím tam tu práci s tou třídou potom, nebo ideální práci s těmi dalšími třídami dvojí. Jedna, že je tam jako fakt nabídka, za kým mohou zajít v případě, že třeba se z toho necítí dobře, mají k tomu otázky, nechtějí to řešit třeba před celou třídou, ať už je tam metodik prevence, školní psycholog, ten třídní učitel, a aby věděli, kdo teda tím člověkem je, aby věděli, kam se můžou obrátit ven, to znamená přesně krizová linka, nebo nějaká organizace, nebo s čím si mohou zajít za svými rodiči. A další věc, která mi přijde jako důležitá, je, že ty ostatní třídy pracují v rámci třídnických hodin na zdrojích. Protože to, co vlastně já vnímám jako nedostatečné, je, že děti vlastně přes spoustu hard dovedností, které ve školách získávají, ale nezískávají úplně vybavení softové ve smyslu jako toho zdrojování. Co mám dělat, když je mi těžko? Co mám dělat, když nevidím řešení? Co vlastně, a ty děti spoustu věcí přirozeně dělají, ale není to na vědomé úrovni. A v okamžiku, kdy se dostanou vlastně do jakýkoliv zátěže, tak tyhle ty zdroje můžou oni vědomě vytáhnout. To znamená, to, co ty ostatní třídy mohou dostat, je ideálně práce na zdrojích. A jsou to věci, kterým budou sahat celý život. A mě teda ještě napadá, když mluvíme o úmrtí někoho z žáků nebo z pedagogického sboru, je nějaký rituál, ke kterému se můžou připojit všichni z té školy, kdo chtějí? To byla jedna z těch otázek, která se objevila a já jsem ji nepoložil. Jestli vlastně rituály, pamětní místa, jestli to dělat nebo nedělat. Chápu tedy správně, že dělat. Já bych jenom řekla, má to jednu výjimku, jo? A to je teda beseda Cesty domů před půl rokem, tady zaměřená na sebevraždy. A v okamžiku, kdy dojde k sebevraždě toho někoho, ať už dítěte nebo učitele, tak přesně tamhle v té publikaci se dočtete, že pamětní místa nedělat. Jo? A já tam jsem s tím furt trošku na štíru, protože já si nemyslím, že to lze takhle plošně říci, ale je důležité vědět hlavně to zdůvodnění, proč, a to je důležitý, aby se z toho vlastně nestalo, to je ten zdroj, když nevím, co mám dělat, tak tohle je ta cesta. To znamená, že to nemá být pamětní místo, tryzna, ale může to být vzpomínkový místo, kam si přijdu říct, že mě to kolíto, anebo že mě to taky jako štve, že tady už prostě tenhle ten člověk není, že se zabil. Ale musí to být jasně ohraničený, nesmí to být třeba dlouho, kdežto pamětní místo v okamžiku, kdy se jedná o smrt v nějakém jiném kontextu, tak tam může být i další dobu, má to jako úplně jinou konotaci. A tohle mi jenom přijde důležitý do toho říct, a s rituálama to já jenom souhlasím. My třeba dost rádi pálíme anebo rozpouštíme papíry s věcma v rámci rituálu. Já bych to ještě doplnila právě ze zkušenosti z naší školy, právě v případě úmrtí té naší bývalé studentky. Tak my jsme tenkrát vyzvali rodiče, kolegy i studenty, aby poslali fotky nebo jako sepsali vzpomínky, které na tu studentku měli. Udělali jsme z toho takovou jako svazek, kde jako jsou zaznamenané všechny ty vzpomínky a ty fotografie, a dali jsme to potom těm rodičům. A zároveň to je teda teď ještě teda jenom v plánu, což máme taky na základě právě téhleté metodiky, kdy jsme se právě jako řídili tím, že nemáme udělat ve škole nějaké místo, okolo kterého by studenti pořád chodili, a možná právě jako ta metodika vlastně říká, že zbytečně jako znova, jako, že vlastně nepouští ty studenty dál v tom pokračování, nějakým, v tom uzdravujícím procesu, že vlastně pořád nechává
v tom, že chodí kolem toho místa každý den a připomínají si tu smrt, tak se studenti rozhodli, že protože tahle ta studentka konkrétně ráda běžkovala, že udělají memoriál v její jméně, že uběhnou nějakou trasu, kterou teda ještě se to nestalo, je to teprve v plánu, ale že vlastně jakoby ta vzpomínka bude nějaká jiná pozitivní věc, která bude jako pro všechny vlastně jako příjemná a bude to nějaká věc, kterou ta studentka ráda dělala. Třeba můj manžel hrozně rád potom ke konci života chodil s nordickýma holema. A já vždycky, když je výročí jeho úmrtí, což v judaismu je vždycky jakoby vlastně, že se nepřipomíná to úmrtí na dušičky, ale vždycky jakoby na ten den, kdy ten člověk zemřel, tak vždycky vyzvu kamarády, aby taky jako on šli na nějaký výlet, aby mi pak dali vědět, kam šli a vyfotili se tam třeba. A je to vlastně taková hrozně hezká tradice a dělá to každý rok trochu méně lidí, což je vlastně pro mě jako dobrá známka toho, že už jakoby vlastně jdeme dál a že lidi už na to zase tolik nemyslej. Ale je to pozitivní věc, která může potom jakoby vlastně toho člověka připomínat a už to nemusí být smutný. Vy jste tu několikrát zmínili tu metodiku, pojďme ještě říct její název, kdyby si teď někdo na základě toho chtěl dohledat. Škola a neštěstí. Stažitelná. Jsme připraveni, podtitul. A stažitelná na stránkách ministerstva, je to tak? Ministerstvo školství, Národní ústav duševního zdraví, to má hasiči. Hasiči taky, protože to koordinovali. Další dotaz, prosím, vidím vzadu. Milan Hamerský, dobrý den, si se můžu zeptat. Vy jste vlastně zmínili jenom jakoby jednorázovou věc, smrt, to o tom se celou dobu mluvíme, a neřešili jste tu otázku nemoci, to znamená opravdu jako vlastně dlouhodobá zátěž pro ty děti, který třeba se zhoršuje ten zdravotní stav těch rodičů, nebo pokud mají v rodině prarodiče, žijí dohromady, to si myslím, že je také velice jako častá věc, kde skutečně to není jednorázová akce, ale dlouhodobá. A pak bych teda navázal na to, co jste zmínili s tou sebevraždou studentů. Děje se to, já jsem to zažil z maturitního plesu, student skočil v mostu na Kladně, takže opravdu neuvěřitelný, jak tohle zvládat. A přidal bych tomu téma, kterému já se osobně věnuju, ale které myslím, že taky právě souvisí s tou zodpovědností a s tou svobodou, o které právě ty děti právě, bohužel s tou sebevražedností uvažují, a to je třeba otázka eutanázie, jak takovéhle věci s dětmi nějak komunikovat. Ale hlavně by mě zajímala ta nemoc, protože to beru, že je, bych řekl, častější než to úmrtí a dlouhodobě zatěžující. Děkuji. Díky moc. Když to shrnu, když tak jenom kejpněte, jestli jsem to shrnul dobře, otázka dlouhodobé nemoci, otázka eutanázie jako tématu. Já bych možná začala tou dlouhodobou nemocí u seniorů nebo tam, kde to jako očekáváme, že s postupujícím věkem bude člověk slábnout a bude potřeba o něj víc pečovat. Tereza tady zmínila jednu z knih Cesty domů, Anna a Anička. Potom máme knihu, která je věnovaná vyloženě tomu procesu, řekněme, stárnutí a potřeby péče, která se jmenuje Kocouře, ty se máš, která je zase o strýci Otakarovi, který postupně teda slábne a potřebuje vyslovenou péči. To jsou knížky spíš pro malé děti. Na cestu domů se obraceli i teda učitelé středoškolských studentů, jestli nemáme nějaký program, takže jsme připravili takové dopolední setkání, kde si mohou studenti jednak vyzkoušet něco právě z té péče, představujeme jim kompenzační pomůcky, říkáme jim o tom, jak to je, když člověk, ať už z důvodu nemoci nebo slábnutí věkem, přestává jíst a pít, jak se mění ten životní rytmus a potřeby. A těm studentům nabízíme i možnost v takových menších skupinkách o tady těch tématech si povídat. A jako takový odrazový můstek pro tu diskuzi používáme komunikační hru, byť to zní možná zvláštně, tak to tak je nazváno. Ta hra se jmenuje Řekni mi a je to opravdu specializovaná hra, kde na kartách máte jednotlivé otázky, které se týkají nějak představ a plánů, nejenom co se týká konce života, ale i celkově životních hodnot, co všechno třeba ve svém životě chci stihnout tak, aby mi připadal smysluplný. A otevírá se tím úplně jiná diskuse, než běžně jsou ti studenti zvyklí. Takže často potom dopolední stráveném u nás jsou nejenom rádi, že se trošku vyblbili s různými chodítky a vozíky, to je taková ta veselější část,
ale kvitují i to, že se spolu dostali do hovorů trošku filozofických nebo hodnotových, které by je předtím nenapadly. Já bych u tohohle asi se vrátila těm radám, který jsem dávala i v souvislosti s tím úmrtím, které se týkají té otevřenosti toho školního prostředí, obecně jako připravenosti k tomu naslouchat tomu, co se těm dětem v životě děje. A vlastně, jak říkám, k vytváření prostředí takového, aby se vědělo o tom, nejenom, že rodiče jsou rozvedení, ale i, že babička je na tom špatně a rodiče za ní musí jezdit každý víkend a nemůžou třeba jet na hory, protože ji nemůžou nechat doma samotnou. Prostě, aby se o tom vědělo. A podobně jako u dětí, kterým někdo zemřel, tak bych se ujistila, že se sem tam zeptám, jak se má babička, abych byli jste za ní teď o víkendu. Kdybych viděla, že to dítě je unavenější, tak bych si to možná jako pro jistotu dala do té souvislosti. Zkrátka být citlivý a otevřený a jakoby informovat se o tom, co se v té rodině děje. A zároveň, aby takovéhle vědomí, nebo aby to povědomí o tom, že tahle situace v té rodině je, nebyla jenom moje jako třeba třídního učitele, ale aby o tom věděli i ostatní učitelé, kteří to dítě učí. Nemusí se to říkat na každé pedagogické poradě, ale aby se to obecně prostě vědělo. A já tam dám ještě tu druhou. To jsem chtěla navázat, tou eutanázií. Protože vlastně jsem přemýšlela si, jak s kterými dětmi vlastně tohle téma otevřít, protože je to téma prostě ryze etické. A vlastně taky si myslím, že je to možná ten předmět, kam to patří, směrem k nějaký etice a společenským vědám. Protože ta diskuze má ještě jako jiný rozměr. Asi mě to taky jako vede k tomu, že já mimo Vigvam jsem součástí dětského paliativního týmu a jako fakultní v nemocnice v Motole a vlastně u těch dětí téma eutanázie vlastně otevřený jako vážně není, protože už jako principiálně děti mají obrovskou vůli žít a vlastně se zvyšující se schopností péče vlastně o děti i ve velmi vážném a těžkém stavu vlastně tohle téma tam nevnímám zároveň, jinak je to prostě přesně u těch dospělých lidí, řekněme třeba i seniorů, kde to může být prostě otázka a myslím si, že to patří víc jako směrem k etice, protože to vyžaduje velkou dávku kritického myšlení, schopnosti jako hledat relevantní zdroje, protože jako myslím si, že je to velmi tenký led přesně na to, aby tam pedagog nepřinesl svůj názor, protože na druhou stranu učitel v mnohém zůstává trošku jako modlou a vlastně jako tohle to je velký hodnotový žebříček, který si dítě a člověk má vytvářet sám a tak, jak si ho nejdřív vytváří v celku vývojově od rodičů, pak se začíná dostávat do opozice a všechno jde proti a pak si potřebuje vytvořit sám, tak vlastně by tam ten učitel vlastně suploval tohleto a myslím si, že mu to nepřísluší. Přísluší mu otevřít tu diskuzi, ale je na strašně tenkým ledě. Já bych teda ještě, jak poslouchám, co vlastně, jak se o tom tématu bavíme, jak jsem říkala zase tu radu na začátku, abyste v tom nebyli sami, hledejte ještě nějakou pomoc zvenku. Dnes, v současné době je spousta možností, jak přizvat do výuky někoho, kdo je zvenku. Jeden den pro školu, je spousta možností, co financovat ze šablon. A u nás ve škole třeba máme studentskou konferenci, která se jmenuje In Medias Res, kam si studenti zvou podle svého výběru různé mluvčí a měli jsme tam vlastně už dvakrát někoho, kdo se zabýval teda v tomhletom konkrétním případě právě paliativní péčí nebo prostě s věcmi, které souvisí s umíráním. A já bych vlastně tady v tomhletom případě, pokud máte pocit, že je dobré třeba ve vaší konkrétní škole to téma otevřít, pozvala bych někoho, kdo je na to odborník, ne jako já, kdo si o tom jenom něco myslí nebo má jenom částečně o tom něco načteno a radši bych to svěřila do rukou někomu, kdo tomu rozumí. Zároveň třeba u nás ve škole my máme teda to štěstí, to se teď týká zase teda umírání, ale je to vlastně jako obecně dobrý příklad pro cokoliv jiného. My máme to štěstí, že máme několik rodičů, kteří pracují v cestě domů, taky trochu proto jsem tady dneska. A ty rodiče k nám pravidelně chodí a mluví o svojí práci, což je vlastně jako případ
příklad toho, kdy přijde odborník do výuky a něco vypráví, taky třeba jedni studenti se rozhodli, že u nás ve škole je zvykem, že studenti mají jakoby charitativní projekty jednotlivých tříd, tak třeba chtěli právě podpořit cestu domů a tenkrát tam přišla jedna z maminek od nás ze školy, která mluvila vlastně o tom, co podporují. A tohle můžete, vlastně tohle toho můžete využít taky právě proto, abyste pozvali nějakého odborníka zvenku. Dobrý den, děkuju. Já jsem se chtěla zeptat, jak komunikovat důležitost tématu s vedením ať už škol nebo jakýchkoliv jiných školských nebo výchovných zařízení, který o to ale moc nemá zájem s tím jakkoliv pracovat a taky s tímhletím tématem pracovat třeba s dětma, který mají nějaký mentální handicap nebo nějaký specifický potřeby. To je zajímavá otázka. Obě. No. Začala bych tou první a děkuji za ně. Tohle je stále vždycky nějaká oblast vedení školy. To znamená, my jako s organizací, ať už jako se to týká cesty domů nebo nás, můžeme aktivně nabízet, ale bohužel víc v tom neuděláme. Můžeme nabízet ale věci, které osloví třeba jednotlivé učitele, ale pokud jako ředitel o to nebude stát, tak se prostě nic v té škole nestane. Tak to je. A není to jenom u těch preventivních věcí, jak tam to téma přinést, ale bohužel mám tu zkušenost i z té druhé strany, že pokud ředitel školy si nepřeje třeba v případě fakt úmrtí ve škole pomoc, a bohužel jsme to zažili, tak vlastně o ní nepožádá, prostě oznámí, že oni to zvládnou. A bohužel tenkrát se jednalo o velmi nešťastnou věc a řešil to učitel prostě 6 týdnů poté, kdy se mu ta třída zbytečně hodně moc sypala a zjistilo se, že ten, kdo nabídl aktivní pomoc, byli policejní krizoví interventi a psychologové a byli ředitelem odmítnuti. A bohužel prostě děti museli na pomoc čekat prostě o 2 měsíce díl. Takže to je prostě v kompetenci vedení školy. Může ale samozřejmě na vedení školy tlačit buď pedagogové sami a můžou tlačit rodiče. A rodiče jsou velmi mocní, protože mohou tlačit buď přímo na něj, anebo mohou tlačit přes zřizovatele, protože každá škola má zřizovatele, ať už soukromá nebo státní, a nějakým způsobem tohle se změnit dá. A ta druhá otázka ohledně vlastně jako jak téma komunikovat u dětí s nějakým handicapem, tam si myslím, že totiž součástí týmu a poradenského pracoviště vždycky musí být speciální pedagog, kterého bych očekávala, že bude schopen se zbytkem týmu nakrokovat, čeho děti se sníženým nebo prostě s jakýmkoliv handicapem schopni jsou nebo nejsou. Protože si dovedu představit i typy škol, ve kterých prostě to téma není možné diskutovat, protože to je mimo vlastně možnosti těch dětí to vůbec přijmout a vnímat. Pohyb v sále nám kromě hodinek signalizuje, že se naše beseda blíží ke konci. A já si dovolím položit tu poslední otázku výsada moderátora. Co teď by měl udělat každý z nás, jak tu tak sedíme, teď myslím nás, jako učitelé nebo ty, co to poslouchají, až odsud odejdeme? Co vy vnímáte jako důležitý? Já by to nemuseli říkat představitelky těch dvou organizací, tak já jako uživatel bych vám rozhodně doporučila, abyste se podívali na nabídku jejich seminářů a zkusili nějaký z nich absolvovat. Mně osobně to opravdu velmi pomohlo. Ty semináře nejsou dlouhé a jsou zároveň vedeny velmi zajímavou, jakoby příjemnou zážitkovou formou, takže určitě bych to zvážila. A vrátila bych se zpátky na začátek ke své radě. Podívejte se kolem sebe a řekněte si, kdo je ten tým kolem vás a zkuste si říct, na koho se v takovéhle situaci můžete spolehnout a zkuste si vytipovat, kdo by naopak potřeboval vaší pomoc. A zároveň zkuste se, jestli můžu
poprosit, nebo jestli můžu doporučit, zkuste se zamyslet nad tím, jaké je prostředí v té vaší organizaci, ve které pracujete, ať už ve škole, v oddíle nebo kdekoliv jinde. A zeptejte se, jestli je to prostředí, kde je normální, anebo kde je možné komunikovat problémy, které ty děti mají, a jestli je to prostředí, které je otevřené. A pokud není, tak zkuste se zamyslet nad tím, co je třeba jedna věc, kterou byste mohli udělat k tomu, aby se to k tomu otevřenému prostředí posunulo. My jsme tu byli celou dobu ve škole, ale mě teď teda napadá, že to, co můžeme teď udělat, se nějak v myšlenkách vrátit i k sobě a vzpomenout si na to, jestli jste sami zažili to, že někdo z vašich blízkých zemřel, a to, co vám pomohlo. Ono to souvisí taky s tím zdrojováním. A možná je to teď taková jako moje momentální inspirace. Pokud byste měli chuť se nějak jakoby připravit na ty situace úplně něčím praktickým, tak si právě najít někoho blízkého, komu byste chtěli třeba tu svoji zkušenost převyprávět a nějak si uvědomit, co jste se z toho naučili nebo kam jste se dostali za tu dobu. Skvělá rada. Já bych, co udělat v první chvíli, teď bych nejdřív řekla, nechte to na sebe působit. Ono tak nějak některé ty věci doznívají s nějakým odstupem. A možná zítra, možná pozítří si sedněte a zamyslete se, co byste vlastně k tomuhle tématu chtěli nebo potřebovali, aby bylo jinak. A potom jako druhý krok, co pro to můžete udělat vy, aby třeba ve vašem okolí to bylo jinak. A potom, možná to bude znít nepatřičně, ale zkuste taky se zamyslet nad tím, co v tomhletom tématu přináší taky jako důležitý aspekt humor. Protože náročná témata můžeme zvládat jedině, jako a dneska jsme to tady zažili několikrát, když je to taky odlehčeno nějakým smíchem. A nějak mi teď běžela hlavou publikace Cesty domů, která mi teď jako vypadla, ale je to ten deník toho tatínka. Já jsem myslela Vážený truhlíci, neboli truhlící, to je jiná. Jo, Milá Joe. Milá Joe. A je to vlastně jako deník tatínka, který je ovdověl, a vlastně jako některé ty situace jsou velmi smutné, některé jsou ale velmi komické. A musím říct, že vlastně tohleto tam přesně přece ten život pozůstalýho přináší. Někdy jsem prostě dole, někde nahoře. A pro sebe udělejte dneska něco, abyste se taky jako zasmáli a cítili se i dobře. Já za tohle moc děkuju, protože mě tady asi půlku té debaty jede jedna hláška ze seriálu Červený trpaslík, která se přesně týká toho, co těm dětem jako někdy říkáme, že jo? O tom, kde je teď ten otec tady v tom případě, že je tam, kde je ta zlatá rybička, že on si myslel, že je prostě v tom vodovodním potrubí. Nicméně, já ještě doporučím, pokud byste si náhodou nesejmuli ten QR kód, případně odkaz Cesta domů pedagogové, tak si můžete také odnést tu knížku Je smrt školou povinná. Na tom odkaze, pokud si na něj kliknete a najdete si ho, tak najdete taky metodické listy, najdete tam vzorové hodiny a najdete tam spoustu dalšího, co jako učitelé rozhodně využijeme. Já moc děkuju vám za vaše dotazy, a že jste sem taky přišli, případně, že jste si nás pustili. Děkuju Tereze Gafně Váňové, děkuju Martině Tesařové a děkuji Sylvie Strety za to, že tu dnes diskutovali.